Feel free to tlesknout tu do Ah. Yes sir, be... Yes sir, we low key back. Low key? Yeah. Low key, high key. Low key, high key, jo. Episode po dvou týdny, pro vás. <laughs> That's the key. It's good, it's good, but... Ne, pauza, pauza byla very much needed very much needed, very, much necessary. No, no. Taky se to odrazilo i na těch otázkách, co, jste, co, jsme dostávali od vás. Lepší. Jo, ty fanoušci byli hladoví. Uh, v těch, kvalita. V těch IG polls. Kvalita. Hm. Jo, to je ideálno, na tom, víš, že. A už tam, což, už... je, což je, což je, je, je zajímavý, jak nějaký lidi nám třeba radili, že bychom měli vydávat i častěji, že prostě dvakrát klidně, třikrát týdně a tedy, ale ne. dle, dle jako toho, co dostáváme, to už prostě jednou tejdně, když děláš pravidelné, tak už to je prostě moc, víš. Je. Prostě když lidi si to pouštějí, chápeš ne, málo kdo to zvládne, jako fakt na jedno poslední, třeba prostě si 20 minutek, pak jdu třeba pracovat nebo whatever, pak si pustí dalších 20 hmm. a tak si to, to, to jako vyplňou hezky třeba během toho týdne. Jo, mě jo. lidi říkali, že si to rozkouskovávají na dno. No hmm. jo, a řekl bych, že prostě třikrát. Třeba kdyby to bylo třikrát, týd, třikrát týdně, no, no. je to dobrý, když je to prostě nějaký kratší content nebo něco takového, víš co. To, no. to ani nemusí být, a to můžou být třeba jako nějaký extra hosti, ale jakoby tam se musí to odvíjet od toho, jakoby, co novýho může přinést jakoby, ten člověk. Jakoby, hmm. New Topics. Nebo věci, o kterých můžeš mluvit s ním, víš co, protože jakoby absolutně nemůžeme pokrejít vole, naše myšlenky do třech hodinových epizod. V týdnu. Ne, no, to je kámo moc. Hlavně, hlavně časově. Ty mm, crazy, že jo. Mm, ale, mm. ale víš, co jsem, jsem samozřejmě rád, že jsme dali to s break a mezi tím yeah. jsme stihli vlastně hodně organizačních prostě věcí, víš co? A děláme mm. na, na dos. Máme teď prostě zase plány, co budeme dělat, jak yeah. se posuneme a tedy. Hezky jsme naplánovali dubaj. By to... the way, teďka potom merčí, že jo. děkujeme mimochodem všem, kdo koupili merčík hrdinové yes, fanoušci se angažovali very yes, much sir, yes, sir. Vy, vykoupilo se 80% storu v první hodině, což je úplně no, křej jedno, jedno triko bylo out za 6 minut jo. Jo. To, bylo, to bylo crazy upřímně Já jsem zrovna, jsem seděl se svým spolubydlícím a jsme na koncert mýho spoluhráče a felíme tam a prostě ten koncert začínal v 6 a v 6 se spouštěl i ten náš prodej a můj mobil dělal. Jo, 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 říkám. To bylo to by a byl jsem jenom. Holy fuck! Hm. A, byl, a, a, už píšu do skupiny. Hovno! Mně právě kamarád, že, že měl zápas a pověřil mámu, aby to triko koupila. A máma, to tam, fail. Máma, že tam šla v 06 s tím, že, jako, že prostě koupí triko, no press a už tam nebylo. Hm. Hm. <laughs> já Gotta byl, be quick. I'm sorry, my boy, ale... no. Hey. No, měla Kdy. tam hantovat. Kdy. Jo, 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 měla čekat normálně Jak když je čerop. drop na Nike. Jo, ne asi. No, in store víš co takhle se stane. Je to tak? Ne, ale děkujeme všem, kdo to koupil, je mi Určitě, jako... Udělá nám to prostě, zvyšil nám to teď možnosti prostě konečně. Postarat se o ty věci tady, Ale aktualizovat elevovat. to a elevovat prostě. Jo, kuna, kuna skáče radostí, že koupíme kameru pořádnou. Boli. Jo, je, je, je to třeba, je to třeba ve finále, takže... A hlavně, a hlavně ty, na který se nedostali trika, tak tak ne to, nemusíte strádat, protože budou nějaký možná restoky a tak, takže no. stay tuned. No, vlastně... Asi to můžeme říct přesně. Že už restokujeme ty No, hl, budeme dělat i dotvářet ještě dalších pár kusů triček, ale pouze ve velikosti XL. Jo. Takže to, to asi bude v dalších, předpokládám, dvou týdnech. To je po těch byla největší poptávka. Hmm. Takže jo, tak XL bude prostě malý restok tohle, a pak už tyhle trička nebudou, pak Pak už možná více, v je třeba. Bůh ví, uvidíme, co přenese budoucnost. Budou zase nový, mertíky jiný. Ale blessing, yeah. blessing, určitě mega blessing, víš co, je to náš... Uh, ne, nah, naši fanoušci went crazy. Stopro, stopro. Tak co od epizodu? Jdem na to. Yes sir, Jdem yes sir. To Takže to je 41. díl Gunpoint podcastu. 41, 41. Jsme rádi, že jste se zase připojili Jí. jako vždycky, že jste tady furt s náma a je vás čím dál tím víc. Takže vás zdravím, co koukáte teď, co jste si nás pustili. Yep. A we back po dvou týdenní přestávce. Já, já, jsem se ne já jsem se dneska rozhodl cosplayovat. Poznáte koho cosplayuješ? <laughs> Máš alopecia? <laughs> <laughs> alopecia? To, to, má, to mám a kvůli roli. pacient, to, má, to mám kvůli roli. V nějakém filmu. No, koukej. Hned první téma, nejvíc aktuální, <laughs> to co je, se teď stalo ne, na Oscary. Ne, nemůžem oddalovat. Will Smith a Chris Rock a Jada Smith. Poupil to poupil je sociální poupil drama. Poupil. Nejdřív asi se zeptám obecně, jako... Co si o tom myslíte, než se pak dostaneme jako do větších detailů celé té věci? No, obecně si myslím, že je to velká ostuda pro Vila. A že naprosto vůbec nezvládnu, nezvládnu situaci a prostě zachoval se jako plisí. Já, kámo, já jsem ze začátku upřímně fakt nevěděl, jaký na to mám názor. Protože samozřejmě chápeš, v moment, kdy se to stalo, tak se jakoby celý svět roztrhne na dvě půlky. Instantně se roztrh na dvě půlky. Ta jedna půlka říkala, že uh, je to, proč se lidi diví, že se zastal svojí ženy, prostě, že je to normální a chápu, tyhle ty lidi to viděli z takového toho hlediska, kdy prostě Chápeš, někdo, nikdo se viděl, někdo tvoji, někdo, uraz, urazil, cháp, tvoji, ale, někdo, někdo hodil joke, který se nelíbil ženský a urazilý, a její chlap si stoupnul a dal mu pecku. No. V tom scénáři by to bylo jakoby okay. absolutně justifiable, všechno by bylo v pohodě a nikdo by se nemohl divit, protože to prostě jako chrání svůj ženskou, fajn, ta druhá půlka je ta trošku jakoby už, to je ta půlka, která už trochu ví, co se tam, co se tam dělo v minulosti a mm. už jakoby chápu ten kontext trochu no. a vidí, že to byla úplná píčovina, mm. že to absolutně se absolutně to nedá prostě ospravedlnit a nedá se absolutně říct, že to bylo správný. Mm. Prostě nedá. Ne, rozhodně, nedá. rozhodně to, co se stalo, víš, četl jsem si x komentářů právě, říká, že nějaký lidi byli, no, tak prostě urazil jeho ženu, bla, bla, bla špatný jo, to vtip. My, to by měl to, správnej chlap no, udělat. To by měl správný chlap věcí. udělat a tedy říkám, absolutně ne, takže vy říkáte, že je normální prostě jít na stage prostě a dát někomu facku, kdyby to nebyl Will Smith, za prvý ho tam ještě zmlátěj a pak ho vyhodí a banou ho na doživotí, to co by se, to co se, co co se děje, nebylo vůbec. Co se děje tady na koncertech, když někdo, když někdo, nějaký fanoušek straně přijehne na stage. No, Frajer ho, ho tam skopet, ten ten, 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 ten vystupující tak ho skopne z té stage a ještě z kretem, bla, bla, bla. A ještě řekne těm lidem, ať ho dokopou. No jasný, toho. jo, je to tak, víš co, takže to, to, to už v první řadě. Totální chyba a disrespekt prostě celé té kultuře, celý show, cel, Celý, celý té organizaci a tak podobně. Hmm. A pak samozřejmě teď se můžeme dostat do toho, proč se to vlastně stalo, jakože. Hmm. Právě nemyslím si na druhou stranu, že takovej týpek, jako Will Smith, by byl tak hloupý, aby to, to udělal jen tak, že agresivní. Ne, neudělal to jen tak, rozhodně. A, ne. a bylo prostě, stý, víš, co hodně lidí říká, že to bylo nahraný a tedy, což. Já si Sorry, I don't think so. Já si nemyslím, že ten výkon by mohl to by to, ten, to, to, by, něco takového dělali každý rok. No jasný, víš co. To, to určitě podle mě nebylo úplně jako nahraný. A dle reakce toho Chris Rock chápu, herci, blablabla, A to, to rozhodně nebylo stage. Jako dle reakce toho Chris a potom, jak byl v šoku. Mm -hmm. Samozřejmě to, jak on to, on to ustál, že prostě dostal facku na stage. Řekně, Řekněme si sami, něco děláte, blablabla, bla, bla. týpek no, bych, přijde, dá vám facku a otočí se zády, ještě takhle si upraví sáčku a jde si zpátky sednout. Myslíte si, si, že v reálném světě by to takhle... Hele, vem si, když ti když ti jiný týpek dá facku, tak je to ještě víc disrespectful. Než granát. Než kdyby ti dal granát. Víš co, kdybys mi dal granát, tak aspoň, jakoby, You recognizing me jakoby, as a man, víš co? Takže mi dáváš granát. Ale když mi dáš facku, takhle, a ještě v situaci, kdy víš, že já ti ji nemůžu vrátit, nebo by prostě musela skončit show, hmm. tak dáváš mi najevo, že you're my bitch, jo, má prostě. jo, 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 jo. Takže. Co, co mě na tom přijde nejvíc disrespektu, je to, že se prostě v klidu otočil hmm. a odešel. A on, je... on věděl, že prostě on po něm nepůjde zpátky. A ještě jedna věc je, víš co oni říkali, že uh, že byl prostě jako chránil tu svoji ženu, bla, bla, bla. a teď Chris Rock by měl naprostý právo a plný právo mu ji vrátit. Jo? Protože za prvý on ho disrespektnul už z toho prostě, že týpek tam šel a odváděl svoji práci, jako ten protože, uh, koukej, ty, ty, ty Oscary prostě se říká, že to jsou nejnudnější stereotypická white uh, event prostě, tak 60 a, neví, a ty to lidi, lidi, berou tam tyhle ty komedianty, takhle ty, co si víš co, jo, který jo, ne, jo. Ne, neznají ty drži. meze, právě z toho důvodu, aby si z těch hollywoodských věz dělali prdel, aby ten Hollywood vlastně řekl, hele, my nejsme tak, my, jsme tak zaprděný, jak si myslíte, víš co. Proto tam zvou tyhle ty lidi. No je to, aby to oživilo První řadě. Tu show, protože nikdo se nechce koukat na to, jak vyhlašuješ vole nejlepší herce. Jo, hm. jo. u A nikoho to, to nezajímá. Stejně, kámo, to je, to, je, to je, názor prostě jedný komise, kámo. Mhm. Lidi si stejně řeknou, Vždycky to tak je, když někdo vyhraje nějakou award, tak 60% lidí je Koupený. měl to vyhrát někdo jiný, jo. protože to v mých očích je A oni to hlasují hlasuj hlasuj tam ty lidi, kteří jsou sami novinovaní. Víš no jasně. Hm. Že to není jako publicly. Jo, že tak to něco... jsou, proto jsou ty členi toho Motion jo. Pictures and jo. Arts, jo. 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 ze který teď Will Smith teda podal tu, stoupen, tu jo. žádost o to odstoupení, že jo. Takže tím jakoby on se vzdává toho práva jakoby hlasovat pro ty lidi, kteří budou jakoby nám nejít, že jo. Údajně mu, mají, údajně mu to nechaj. Tu trofej. jako by toho Oscara. Což já si myslím, že je reasonable, protože on toho Oscara dostal za film. A za herecký výkon. Ne v podstatě jakoby za to, jaký člověk on je. Mm, no. Takže Mě. já si myslím, nechte mu Oscara, ale prostě you're not coming back, my boy. Mm, mm. Tak už, to... jenom, už jenom to, kámo, že on měl tu audacity zastavit celou tu show kvůli tomu, jak on se cítil, yeah. A jít, kámo, celou... On, on, on se prostě vysral na stůl a nechal všechny, ať na to koukej. Jo. Kámo, Questlove, tam byli lidi, který, pro který ty Oscars znamenaly úplně celoživotní jo. A nějaký úspěch. lidi, kteří byli taky nominovaný na jiný prostě jo. awards a tak. Jo. A, a on jim to udělal jejich udělal, ne. A ty to udělal prostě o sobě a o svojí ženě. A, on prostě... a to, je, to, je, to je jeden z pointů, který všichni úplně jako Poměl. ten disrespekt, to, to, že chránil svoji ženu, bla bla bla, to je hrozně Koukej, šalo, šalo. jo, a pak se, a pak se chci bavit. Já, jsem já, já o já tom, se, já, se, já, se, já, mám připravený ámou a, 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 budu, adresovat všechny tyhle ty pointy. No. Jeden point, jeden, první, první, point to, že si myslím, že hlavně holky říkají, jakoby co říkají, že jo, že by chtěli, aby, aby je jejich chlap takhle bránil, Aha, uh, hele, ty seš prostě pro, svý, pro, svoje týpky nebo pro svého týpka seš nebezpečná. Rozhodně. Protože, kámo, chceš, aby riskoval celou svou kariéru. Chceš, aby risk, prostě tohle kvůli těmhle těm věcem se stávají taky věci, že lidi skončí prostě ve vězení, lidi, lidem prostě skončí kariéra, lidem prostě úplně jim to může zničit život. Víš co, kdyby, Hele, kdyby Will Smith dal takhle facku nějakýmu randomákovi. I'm suing him for a hundred million dollars, kámo. Jo, jo. A to v I'm pohodě, mo? My bag, kámo, a ještě ho nahlásím na benga a půjde sedět. Hm? Myslíš, že to teď nějaký lidi budou zkoušet? In až, four... ho, až ho vidějí, tak budou. Hej, jak se má tvoje plšatá žena? Jo. Bám. Určitě budou se najít prostě. který a to zkusí. Prostě in 4K, víš co. Právníka tam budeš mít sebo. Takže tak, takže Uf. to znamená, že ty, ty prostě stavíš to, jak se ty zrovna v ten daný moment cítíš nad vlastně nějaký bezpečí a celoživotní úděl z toho svého chlapa, takže seš prostě okay. seš prostě pro něj nebezpečná, víš co, protože jakmile se feel some type of way, hmm. tak ho prostě budeš posílat jako psa na někoho. Hmm. A ještě k tomu, ještě k tomu, ještě v souvislosti s tím, co se teď dělo, tak všichni by mluví na to, že on, když prostě se stalo s tím with August a August, který mu prostě klátil ženu, tak on s tím nic neudělal. Že jemu fa je fa fa facku fa nedal. A hodně holek říká to, že to nemá s tím nic společného. Má to všechno, co s tím a, společného. A na, právě já si myslím, že to je tím, že oni nechápou uh, nechápou takovou tu the, the, uh, mužskou, mužskou psyche. Jako jak prostě funguješ, když hlavně. Of evil. Jo, jo, yeah. hlavně, když je tvoje. Jak prostě funguje chlap, když hlavně má poraněný ego. A Tím, was... že ti někdo mrdal lásku jo. v jeho životu. A pak jedna věc, OK, že jí mrdal. Nejhorší věc na tom. Týpek, týpek udělal song, kde přesně popsal, co jí dělal a co ona mu říkala. Něm. vám Vysloveně v tom textu je, že vo, ona mu řekla, že uh, to, co oný dělá, ten mladý týpek, taký tak, nedává, nedává ten Will a no, tohle, co no. to, říkám. Tam bylo to AG spíš něco takového. A spíš, takové, no. a, spíš a, a taky, jakoby v tomhle smyslu říká, jo, protože holky jsou takové, že když vidí jinou ženu, tak se automaticky staví do pozice, jako kdybych to byla já. Mm -hmm. Víš? Jo, přes. Ej, to je taková, to je to, co si teď řekl, je taková pravda, přísám každá holka, se kterou jsem mluvil, tak vždycky je jako, no, na základě mý zkušenosti a dle toho to, to soudí A říkám, a ta, tvoje zkušenost nemá s tímhle s tím vůbec něco ne, z, ne, jako společného. ne, bych to byla já a ty prostě, sorry, ty nejseš Jada Pinkett Smith, která je celebrita, šla na event pro celebrity, kde všichni vědí, že je, je nějaký smoke, že jo? Hmm. A taky jako ty, jako ženská, by ses, jakoby, jo, já jako chlap bych měl, ano, ne, ne, bych měl ochraňovat, je, teda, když jsem ve vztahu, tak bych se měl starat o to, že bych měl jakoby, nějak chránit svoji ženskou, ale tvůj úděl jako ženská je být ženská, která je, uh, uh, má cenu jí chránit. Jo. Prostě vem si, jo, chránil A nějakou... A na hlavu, ale, to je... Hele, chrání, prostě říkal, říká, chránil nějakou čest svojí ženy, což jakoby podle toho joke vůbec, co říkal ten Chris Rock, jakoby ten joke nebyl ani tak deep a vůbec si nemyslím, že ten, že, že ten, týpek si dělal prdel z její nemoci, to je jenom výmluva jeho, prostě, aby se mohl nějak jakoby vymluvit z toho, že takhle úplně overreact. No? On prej údajně ani údajně je možný, že on nevěděl, že má alopeci. No, je to možný. A, a údajně to ani není a, jeho joke. Ale, ale, OK, I kdyby, i kdyby o tom věděl. Kámo, víš co, uh, jestli ty komedianti a ty mají brát ohledy na to, co všechno, oni lidi říkali, že, OK, musíme se shodnout na jedné věci na ženskost a vlasy ženských se nedělají žádný vtipy. Říkám, OK, co to je za píčovinu? Proč se dělají vtipy na rakovinu? Neříkej mi, že ta alopíše je ho, horší nemoc než rakovina. Píčovina, že jo? Říkám, proč? Nejlepší vtipy jsou ty, ve kterých je pravda. Nejlepší vtipy jsou ty, který vznikají z reálných situací. Vtipy jsou na odlehčení si prostě té dané situace. Já chápu, že Will třeba tom pak vtipu, když viděl jako její reakci, tak třeba viděl to, jak se jako trápila, když ztrácela ty vlasy a tedy. A chápu, a chápu to, že jako OK, on to, co to viděl a tedy. A oni jsou, u, to není žádný tajemství, dlouho se znají, jsou ve stejném průmyslu a já chápu třeba, že OK, mu, by mu to nepřišlo úplně správný a tedy. Podle mě správná reakce měla být prostě hej, někdy pošou, Pojede za něj a řekne mu, hej, prostě. To se sobo, fakt nemístný, víš co? Vysvětlí mu tu situaci. A myslím si, že každý, aspoň víš co, jestli jste kolegové, kámoši a tak tak asi řekne, aj, ok, víš co, sorry, omlouvám se, blabla, všichni prostě no. budeme v pohodě. A teď on von tam šel a dá mu facku. A víš, a teď se mě na tom sere to, že týpek jakoby nějakým způsobem se je taky prostě strach, že by mohl znormalizovat tuhle tu věc, víš, co, že ty můžeš prostě někomu naběhnout na stage, když se, když se ti nelíbí to, co říká a dát mu prostě facku a odejít, a. jakože nic, víš, a. je to taky, já si... je to podle já... mě disrespekt vůči celé té kultuře. Já, jakoby i z toho, nejdřív jakoby já bych zanalizoval úplně, jakoby co nejdřív řekl ten Chris Rock, okay. že Chris Rock řekl, že prostě, že uh, on, že ona, kdyby byla prostě G.I. Jane 2, tak by mohla vyhrát taky Oscara, že se na to těší, až se to stane. Ne, Což? ne on řekl, že, on, on řek, že G.I. Jane co uh, nemůžu se dočkat, až to uvidím. No, tak that's what I said. Okay. Tak okay. I don't know. <laughs> prostě až vyjde ten film, vole, nebo jo, on jo, ani nedělá, ale prostě jo, že je v tom filmu. jo, jo hmm. Že by prostě mohla být jako hrát tu G.I. Jane no, no, taky. No, no a taky porovnal s tou G.I. Jane a G.I. Jane je v, v film z devadesátek, kdy uh, mladá, mladá žena, žena, prostě ta Jane, chtěla, se, chtěla jít do, do, do na, na, na vojnu, chtěla se stát voják jako Marine, American, American Marine a kvůli tomu prostě trénovala a kvůli tomu, aby prostě se stala tím vojákem, tak si voholila hlavu. Baldi. A je to, je to film o nějaký prostě ženský, která překonala tyhle ty limity a fakt se stala, fakt se stala, pak, fakt normálně pak byla voják a tak, což ještě v devadesátkách nebylo by tak no. běžný a prostě she was able to do it a byla to prostě nějaká silná žena, co překonala nějaký překážky. A ještě k tomu G.I. Jane. Je pěkná ženská, ší, fine. Takže, té, jako té, té kámo, moment, no. vůbec to nemus... Za, za A, vůbec to nemuseli ani brát, jako urážku. A za B, ten Will mu nedal ani jakoby the benefit of the doubt, že hmm. to nemusela ani být, že to nemyslel špatně. Jo, tak ale chápeš, my se na to můžeme koukat z našeho hlediska, my, chápeš, to byla, ta, to byla ta poslední kapka, jo. která ho prostě znamená a, další... a proto to bylo, chápeš, proto bylo jeho chování tak iracionální, protože jo. je týka, he was prostě fair jo. A další věc, a další věc přesně si myslím, že to, co on udělal vůbec, ani nemá nic společného ani s tím, s tou alopíša, nebo s tím, co, prostě řekl ten Chris Rock, jak říkáš si, myslím, že je to, že je to... Uh, poslední kapka. Jo, pos, jak, jak říkáš, že je to poslední kapka, že je to prostě... Uh, se naschodomáždělo tolik věcí za ty dva roky. I, i, to, i to říkal v tom svým děkovním, děkovným projevu, že uh, people be talking crazy about you, víš co. Takže prostě týpka, vem si, že týpka si, si z něj dělají od té doby, co prostě se hmm. stalo, co ona ta Džada říká... Hmm. Dostala, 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 pecky. dostala pecky. A prostě hmm. od té doby se z něj dělá jenom prdel, prdel, prdel a teď a ona a, je, a všichni ví, že hmm. ona ho, jakoby ta Džada nerespektuje, tak pro něj to byl tohleto jako ten takový výkřik do tmy, víš, to hmm. on, on je, je týpe, který má zraněný ego a teď je jumpy, takže první hmm. věc, co slyšel na ní, tak si jakoby potřeboval takhle tímhle způsobem dokázat chlap, prostě. dokázat svoji možnost. Hmm. Já musím kámo říct, že jestli kámo tahle maska je z 5% něco podobného jako je ta alopecie, tak respect ja. Jada, protože jste škrábu krábu hlavu jak debil kámo, ja. to se způsob. A, a, a taky, taky víš co, no, Takže no, tak. ta, ta je pak prostě otázka, jestli ta Jada, uh, jak si říkal, že hodně holek takhle přemýšlí, ale jestli vůbec ta holka stojí za tu ochranu. No. Protože vem si, že Will Smith, dejme... Koukej, počkej, nech mě domluvit. Nech mě no, domluvit. Will Smith je nech mě... otec, otec. Nech mě domluvit. Děti. Koukej, sleduj, protože všechno, když si, když si dáš kariélu, kariélu uh, Willa Smitha, no. kde měl nějaký vysloveně velký drama, ok, byly tam, byly, pokud věm, měl pár třeba nějaký host, ale kdy měl nějaký prostě kontroverzní drama. No jako nic, nic jako co, Nic velkého. Ne? ne. Jediný velký drama, všechno, všechny jeho velký drama se týká jeho ženy. Všechny. Hm. Všechny jeho problémy tak jsou, všechny jeho veřejný problémy, tak se týkají vždycky jeho ženy. Hm. A uh, ona potom, co teda uh, dostala pecky od to, z toho Augusta, <laughs> tak pak uh, spolu měli, že jo, ten talk u uh, toho red table, red table, kde, Mu, kde mu vysvětlovala, že to byl entanglement těžký. a že že, v tom, že, že, jako nevidí v tom, že by udělala nějakou chybu a teda A Will tam seděl a na jeho očích byla vidět ta, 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 ta bolest. extrémní bolest, víš We co? A že... Těžký disrespect a on, to take it to the come. Face, come. Ona se urazila, když on vytáhl to slovo entanglement a by řekl to on, uh, vtipkovným tím a jako tónem a ona hmm. byla, Yeah, to what I said. A ne, ale. Oh, oh, she was proud. Hmm? Mám si taky. OK, řekl si prostě, jo, matka, matka matka jeho dětí. Ano, ale on je, on je otec jeho dětí. pak vyšlo. Ona i na tom Red Table Talk se bavila s, s Willow s Willovou vlastní dcerou. Se tam bavili o Tupacovi, aby no. vyšel tam ten Daj, dopis jo. o tom, jak když byla Willow malá, tak napsala Tupacovi. Napsal da, Dupakově jako do nebe, come back, so that me and mommy can be happy. Oh, do you know that this is... jo? jo, jo, jo. Bro, Takže, vona, oh, ona... chápeš, prostě, ta jeho žena, Co celou prosím? dobu z něj dělá extrémní koninu, koninu, koninu tašku. a pak týpek udělá tohle z a říkám si, to je prostě znak toho, že ta ženská pro tebe, já chápu, že on prostě ta láska pro ní musí být jakoby silná wow. z jeho strany, a ta ženská prostě očividně pro něj není zdravá. Kámo, víš jak, víš, jak, moc ti musí chybět něčí dick, abys napsal dopis do jo. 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 Ne, a, a ne, ho, ne, ty, ne, je, je její dcera. to napsala ta dcera? To napsala ta dcera, ne, Jo, ona. Oh, wow. jo a i, i prostě na tom Red Table Talk, Začal říka, začala ona říkat, že on jí nedává moc dobře a tyhle ty jo, věci veřejně. Že prostě nudá a tak, že to nezvládá. Bra, tak, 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 Jo? Pauze, Bráši. Páza, a sorry, páza, a to jsou ty věci, jsou ty lidi absolutně neměli. Oni viděli jenom to, jaký chránil. To stalo, a tyhle no. ty věci, kdy no. ona úplně porušila ty limity. Já říkám, já souhlasím s tím, že svůj ženskou by si měl chránit. Ale, jak říkáš, ta ženská si to musí zasloužit. A, chráni. a musí být, musí stát za to a to, OK, a kdy? že matka jeho dětí, fam. Ne, on, I'm, hlavně, sorry. hlavně, koukej, hlavně, že on chrání, hlavně, že on v uvozovkách teď chrání její image ale kdy ona chránila jeho image koukej, je týpek, kámo, typek okay. vidíš, je broken a je emocionálně up and down, kámo, furt ho vidím, kámo, he crying all the time, bro. Hm. No, no, a kdy ona něco řekla a to, že že by se, že by se jako postavil a prostě jo, je, never. Je, oh, to je, to je všechno hlavně, validní pointa. a hlavně, to, hlavně co se týče, like, co se bude, mužský ego is fragile. It is. Prostě musíš. Když nějaký mladý hřebec, kámo, tam yeah. tvoji ženu. Yeah. Ještě li. mladý hřebec. A pak to mu udělá track, kámo, RB. Do... A ještě na který, no... na který track bro. jiní lidi taky mrdají. Bro, in your, in your, yo, bro, up, in kámo. your house wow, wow, uf, uf, a jako apparently kámo byl, taky tam vlámal nějaký jako to, jo, ale, to, ale to jo, ale, ale nic se, prostě on aspoň má ten respekt, jo ale ty šlajsky o tom můžou napsat maximálně tweet, ale je jo. to irrelevantní. on a aspoň, je on, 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 on aspoň má ten respekt, že s tím nechodí, ok, whatever, jestli hmm. něco zlomil, ba. a aspoň má ten respekt pro reputaci jeho ženy, že to s tím nechodí ven a ona tenhle ten respekt vůbec, ona, she do, její problém je, že to je prostě ženská, that does everything for cloud, kámo. Ona nemá žádné jakoby svoje už role, prostě její herecká kariéra už je v píči. Už předtím... Teď už Takže teď, používá tyhle ty věci jenom, aby si nahlala nějaký cloud. Kámo, to je dobrá pointa. Ona, kámo, poslouchej, ona totiž uh, na tom svým Red Table nebo někde to říkala, že prostě najednou se začaly internet samozřejmě undefeated, začaly vycházet videa, kde ona říká um, A jakože jí nezajímá, co lidi říkají o té její hlavě a ona, ona to nazvala, ona řekla Cause I like this baldy No Pak u sebe na tom red table aku řekla uh, to Jediný co už teď můžu dělat je se tomu zasmát A kámo, ona se rozhodla tu palici mít holou o, Mohla mít wigs Jo. Mohla mít jakoukoliv kámo, celý Hollywood nosí wigs. Yeah. Já si nemyslím, že v té skurvené místnosti na těch Oscars byl jediný člověk, který měl svoje přírodní vlasy. No. A ona se mo, ona se rozhodla, deliberately se rozhodla jít, teda. Kámo, she looks smoking hot. Kámo, she's, yeah, a, she's a Kámo, a kámo je. Woo! Hey, a prvi, uh, uh, ale rozhodla se jít kámo s holou palicí. Yeah. A pak kámo. Ona veřejně a to udělala kvůli tomu ona na svojí platformě, na který monetizuje to, co říká a profituje z toho, co ona jim říká, aby ty lidi byli oh, you're so brave, oh, oh ty seš hrozně to, jakože you ma, you're my hero a tohleto. Ass... A pak jdeš někam, kde nejseš na své platformě a někdo udělá mild joke a ty chceš být oběť v ten moment. Oh, hm jenom kvůli tomu, aby lidi měli sympatii. Ona je prostě jenom závislá na jakoby tom, aby lidi vůči she měli likes sympatii. Attention, she He likes, likes being a victim. A kámo, vem si, já, já říkám, že jak, jakákoliv, jak, jakákoliv v ženská, která je prostě taková too in love with a cloud a hlavně proč mě tahle ta kauza s Willem Smithem tak nasrala, že jo? Hmm. Protože jsem kdysi býval v podobné situaci a když Jo, stop. Jo, spočát to už ne, to ne. Kámo, pojde, pojde. Ne, v podobné situaci s tím, že prostě, že jsem ho, ho tu holku tak měl rád. Že dělal píčoviny. A, a, že jsem dělal píčoviny a prostě... Oh, I know. Jo, a, a prostě, they'll make you turn against your own friends, kámo. And fight your friends, jo. illogically. Jo, hmm. Teď... Jeho, ta, ta, ta co měl pafita, jeho holka byla schopná hrotit mě. Já vím, hrotit já hrotit vím, I've been a z byla jedna situace, kdy Puffy se se mnou skoro vůbec prostě pár týdnů ani nebavil. A, a, v ten moment jsem, jsem byl, ej, tak jestli teď konci to neuvědomí, že ta holka je... Prostě to jsou, to jsou věci, které ty holky nevidějí. Oni vidějí tu, ty svoje city, ty svoje emoce a nevidějí prostě proto... A problém je, problém je když uh, až, až, až moc Až moc uh, začneš začneš dávat tu holku na sebe, tak uh, zapome zapomeneš vlastně, kdo ty sám seš. Hmm. Will Smith je sakra Will Smith ikonická legenda. Hmm. Nemusí se vůbec řídit podle toho, jak ona se zrovna cítí. Ok, může to, může, může to brát prostě v potaz, já Mohl to brát v potaz, že, OK, jí se to nějak nelíbí, tak to nějak prostě řešit, řešit logicky. Prostě, hlavně když jsi seš, když seš týpek, bohužel my nemáme ty, to privilegium, jako ženský, eh, emocionálně jednat, ale měli, měli bychom, teda emo emocionálně reagovat, ale měli bychom racionálně jednat místo hmm. toho, abychom měli emocionální reakce. Hmm. Protože jakmile máš emocionální reakce, začneš prostě slapping motherfuckers left and right, kámo. Hmm? Slap no, motherfuckers prostě... left and right a kámo, kam tohle vede, kámo, akorát buď půjdeš, dostaneš na píču, jail, bla, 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 Nebo prostě. Nebo tě cancel, Cancel, whatever, bla, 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 bla. Tak se to toho, tím. aby počkal, moh, jestli ho, jestli ho, to fakt až tolik urazilo, Přitom, jako já si myslím, že ten joke byl fakt... Vždyť se ještě se smál. Takže jestli ho to tolik urazilo, mohl vzít Jadu a jít do píči. A to by byl dostatečný, dostatečný, dostatečný... Dostatečná message. Dostatečná message na to, že to bylo přes čáru. Nebo mohl v klidu počkat už v ten moment, prostě už se tam bavili o tom, jo, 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 tak je to between Will Smith a tenhle ten týpek, jiný, nevím. A tak už věděl, že už asi vyhraje nějakou cenu nebo tak, tak mohl si v klidu počkat. Oni věděli, že proto pro to kámo ho nemohli vykopnout. Jo. Jo, jo, jo. On seděl kámo v první řadě, ale hned pod stage, všichni věděli, že vyhraje. Jo. Takže prostě věděl, už, už prostě věděl, tušil, že prostě vyhraje vyhraje to Oscara, tak mohl si v klidu počkat a na stage, kdyby dostal to Oscara, Sejší. tak pak pak by mohl, then you can say your oh shit, můžeš říct, hej Chris by Rock. by všechno. Jo, jo, děkuju, děkuju a uh, Chris Rock, by the way, bla, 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 chtěl bych dát nějaký, nějaký awareness na alopíša, že no a nemyslím si, tam... že je cool to, co si řekl a Easy, nebo, yeah. nebo, nebo kdyby ho disnul, kámo, Krise Rocka, nějakým Klidně. hezkým, kámo, come back, yep. to by bylo mnohem víc savage. Easy ale, win, ale zase, respect, Ale kámo, credit. zase na druhou stranu nemůžeme, vole, zase já chápu, prostě ten impuls, já prostě chápu ten impuls, když už byl fed up a prostě musel roky, kámo, se vypořádávat. Jo, vole, yes, Public yeah. abuse, vole, mental abuse od týhletý, kámo, vole, cupák looking bitch, že jo. Myslíme si, že je to, by the way, myslíte si, že je to teda fakt alopecie nebo se snaží cosplayovat tupaka. <laughs> Teď už můžeme spekulovat, teď už říct, to Klidně, já bych si z ní dělal mega prdel. A to, když, když, to přijde ještě. Jo, když, když prostě... Jo, teď, teďka, kámo, all the comedians kámo v Americe, oni, Kyselý. oni jsou kámo ruthless, oni řekli kámo, nah, we going in. No. Hmm. We going in, všichni, hmm? všichni. No, začali hlásit, mě. protože, hele, Kdyby Chris Rock ji opravdu chtěl urazit, tak na ní, je tako, na ní je takový špíny, co sama na sebe říká, že to mohl udělat hodně easily. To, co řekl Chris Rock, bylo ještě respectful. Samozřejmě, kdyby to byl nějaký cancer je, joke. Ale, ale hej, jdem se pomaličku přesunout je, dál. Je, je, bychom <laughs> mohli, tady bychom mohli být hodiny je, na to. Úplně. Strávě, úplně. Ale, ale každopádně ještě poslední, poslední věc k tomu řeknou. Prostě týpci, zamyslete se na sebou nejdřív, než co děláte. Nejednejte hned z prvního impulzu. Zamyslejte se, co je sakra za konsequence. Protože holky můžou takhle vybuchnout a, a nic se neděje. Že? Hmm. I je něco jiný. A je něco jiného, kdyby tam to řekla nějaká ženská. Myslíš, že Chris Rock, teda, teda Will Smith by tam šel dát facku? Ne. ne. Takže prostě píčovina. A ještě dalš a, a, další věc. Kolik je uh, týpků ve vězení kvůli tomu, kvůli, kvůli, holce? A kolik je holek ve vězení kvůli týpkovi? Hmm. Řek bych, je to, že je to tak 90 to 10 jo, jo, a, ještě prostě přemýšlet na tu věci, i když to se stane zrovna v tom, tom případě, že nějaký týpek by kvůli holce šel do vězení, co bude dělat ta holka. Je, yeah, to je hezký, on mě ochránil a najde si jinýho. Hm. Jo, She ama. moves on. Hmm. A, a ty, to... a ty máš skoro že jo, for what? Hmm. A pak víš, zase... think about, víš, jo, že... když by to můj frajer udělal, jo, půjde do vězení a pak přijdou vole exekutoři, že berem barák. Jo, Good luck. Makes, makes no damn sense. No. Ale jdeme dál. A uh, to, Fuck Jada Smith. z toho to mě to rovnou přesouvá k další otázce, jestli je násilí na mužích v pohodě. Hm? Není násilí in general není v pohodě, ne? No, no. Asi in general není v pohodě, ale přesně já si myslím, že tady je takový, že je že, že tady taky je precedent pokrytectví. že ty říkáš, že když ty se nějak cítí, že, že, když ty jako holka máš nějaké pocity, které jsou negativní, tak máš právo poslat svého kluka nikoho zmlátit. Hmm. Víš co? To hmm. fuck je hmm. tak, by to kvůli, bylo kvůli, naopak. Jo, kvůli, kvůli tomu, kvůli tomu, jak se zrovna cítíš. Hmm. A, ale, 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 ale pak sami řeknou, že není, není v pohodě domácí násilí a proč se lidi domácím na, v domácnosti byl, kvůli tomu, jak se zrovna cítí, cítí se ublížení. Yeah. It's the same shit. A přesně, a přesně když, a jak se asi cítí třeba rodina Chris Rocka. Jo, yeah, disrespected as hell. Oh. <laughs> kdyby, kdyby, můj táta byl na stage a nějaký jiný frér by mu šel dát facku, tak bych na, ta, bych na, tátu byl, proč zvolen trefil zpátky. Nah, Are spézen? you crazy? Když no, nabídám, no, jsi taky no. No. přejedu, kámo, na té stage. tu ksejdo. No. A, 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 nelíbí <laughs> se, a nelíbí se mi vůbec, že je také precedent třeba, i, že i ve filmech, že, vidíš, že vidíme, že třeba že je normální, že prostě týpci dostávají facky. A nemůže take it prostě. V hmm. hmm. no každém filmu te, to třeba vidíš. A fu, to je strašně, packa, to je strašně zajímavý. Packa. Já si myslím, Like Velikrát, vidí, holky women, facky. No, women keep their hands to themselves. Yeah. Vlastně neměl, OK, like, <laughs> co si budem? OK, jsou taky týpci, který, mají maj dobrou sebe kontrolu, ale co se stane obvykle, když dostaneš facku? To je taková ta první reakce. chytne tě taky ten malý nerv. Ten, ten a, a tam. stopneš to, protože to je holka. Tak to stopne. Týpek tě trefí, It's open, už je to season. hele. Ně, někdo, někdo skončí špatně, boťá nebo ty. Víš, a říkám si, ale nějaký tohle to nemá, to nemají. Ne, nebo to co nedokáš ale jsou v pohodě, ale jakmile je trefíš, dej los it. Mm. A pak v ten moment samozřejmě trefí zpátky a samozřejmě ten hit je čtyřikrát prostě tolik silnější, jo. <laughs> Takže samozřejmě pak to vypadá, že von to, to přitom like, to, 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 to mají. Mě, to, mě, jednou zajalo, jsem koukal na show toho Steva Harveyho a byla tam nějaká typka, která prostě dlouhodobě tak mlátila svého muže. No. A třeba půl roku prostě normálně po něm házla věci, pak prostě to eskalovalo, že prostě typka ne? vzala brick prostě a trefila ho tím po hlavě. A pak ne. jeden den, jeden den se nasral, a dal jí pravačku a vypnul a poslal jí do nemocnice. Jo, a ty šli na tu show a on to prostě vysvětloval, že ty ho prostě škrába, měl prostě jízvy Christ, a td, a td. A víš, co mu řekl ten Steve Harvey? Ten den jsem byl úplně znechucený, co mu řekl. Je, je, mi jedno, jestli ona tě trefí lopatou, zastřelí tě, bla, bla, bla. Ty jako muž jediný, co uděláš je, že odejdeš nebudeš na ní stahovat ruce, absolutně nic, neuděláš nic, prostě se jenom otočíš a odejdeš. A on řekne, že o to se snažil. Ale Kamo. prostě, když typka tě trefuje brikama do hlavy, tak jako... Kamo, a on, že ho to vůbec nezajímá, ne, říká, ne. that's crazy. Ale tohleto, já to třeba já tomu rozumím, takový to nesmíšánu na ženskou. Já to taky zastávám, jo. nikdy nechci, ale já jsem nikdy nebyl v pozici, Kámo. kdy frérka půl roku mi dává pecky, jo, ale, má růze, pecky ale, ale, a půl počkej, rů, počkej, na to. Počkej, různýma instrumentama. That's wild. Kdyby to byly její hands, tak jsem, aj, možná, víš, jsem tam to bloknul, víš co, nebo vole, hmm. něco, kámo, <laughs> <bavím> <laughs> jí, víš, nějak tomu uhnu, ale kámo, <laughs> jestli po mně hodí pán v lopatu, bráši, jak je, jakoby je to skurvený, počkej, teď co řeknu, je hodně skurvený, hmm. jak se naučí, kdo jí zastaví, kdo jí zastaví, kámo, I'm doing the world a service. Yeah tím, že ode mě chytne concussion. Hm? ona potřebuje lehký otřes mozku. Ona potřebuje te, nejhorší, řekněme si, řekněme si takovou situaci, máš takovou holku a dostaneš se prostě do toho, z toho stavu, kde je to prostě abusive a hmm. typka tě prostě mlátí hmm. a teda. A jsi teď podcaster Dave, jo. To, co se stane, ona tě mlátí půl roku a pak jí prostě trefíš. Přísám ti, že cancelnou téba, že vůbec se bude zajímat, že ona ti brikama to co A ten, ten, ten double standard mi přijde tak nebezpečný, že jako, ty jako chlap v té situaci se nemůžeš pořádně ani bránit. No. A to je, to, je, to je crazy. A jak jsme říkali, prostě násilí obecně prostě je na nahovno. A nemělo by to být pak ve vztazích už vůbec ne. A jako samozřejmě, kdyby na mě moje oka stává ruku, fam, ale tak to... Jdu, a bro, to, she, jdu, to jdu, to jdu i, hned, she, she, she gotta go, jo, i ale, hned Ale mě to přijde tak hrozně zvláštní, úplně násilí ve vztahu nedává jako, to nedává smysl. Proč bys mlátil někoho, koho miluješ? Why would you? To není láska, kámo. A, oh, já tě hrozně protože... miluju, kámo, vemu tě židlý pozádek, by... To je, yeah, protože prostě ty, ne, oni tyhle Ukaž ty mi, lidi, miluješ, tyhle ty lidi hlavně většinou uh, si myslím, že neumí, to, to jsou lidi, kteří neumějí komunikovat, uh, ne, nebo mají problém s tím, že chtějí mít za každou cenu kontrolu nad prostě tím, tím, člověkem. Co dě, tím, tím člověkem a co děláš a, ne, a, a, v momentě, kdy prostě toho člověka jakoby nemůžou kontrolovat, tak se uchýlej k, k násilí. protože taky jakoby nejsou schopni, tak nejsou schopni <laughs> komunikovat, to si to vydobít jo, jinak. Jo. To, je, to je prostě, to je, to je, to, je that's to all the, lowest, it is. the, lowest, level a je jedno, jestli seš chlap nebo se ženská. Jestli prostě mlátíš svého partnera, you low. That's, that's all it is. Jakoby proč by strefoval svou holku, aby tě poslechla, aby dneska nešla ven s Proč? Víš, it's so low. A je mi jedno, jestli jsi holka, ale má mám mě urazil, já jsem si chtěl dělat. Nemáš píčo, šáhnout na člověka, který ho miluješ a se kterým jste si exactly. řekl, že spolu jo, Ale zase, jakoby, co se týče physical abuse, co se teda týče toho, ale že, jakoby, že, že, šel, šlaven ven s kámoškama, tak co se týče toho, ale by se měla, já si myslím, že není vůbec taky m, žádný highlight na verbal abuse. Rozhodně. Protože mi přijde, že i ve vztahu, jakoby, že, že většina holek třeba nemá, jako jasně, že třeba ne, se neuchýlí, jakoby, k fyzický abuse, ale já bych, jakoby, klidně říkal, že nějaký mají to verbal abuse a proto to dělá, že nějaký, že a, a, až na takovým levelu, že, že nějaký, ty tý, jim tý, jim že, ty, že ty týpci, ne, že jim chtějí dát, že ty týpci se kvůli tomu, že nechtějí tu verbal abuse od té holky, tak třeba Přestanou vůbec chodit třeba s kámošema ven, víš to, protože, hmm. protože, víš, ví, ví, ono... že, že jakmile půjdu jednou s kámošema ven a nebude tam ta moje holka, tak, jo. Jo. A, a, tak je, prostě, je... a, a radši yes. nepůjdeš ven. A to je taky, to je taky strašně, <laughs> to je ten, ten, ten tlakější, a víš co, máme to vtipný, a fakt se to děje. Často krát Častokrát prostě, ty, ty furt někam bla bla bla, bla keci zbytečný, víš? se mnou No, to prostě je ten, ten a prostě ten tlak. Ten, ten má rád a taky, to men, taky mu to, hmm. ale, ale, ale mentálně ho to tíží, jo. že nemůže prostě ne, ne, nic. Prostě víš co, on ani pak v ten moment, kdy tam třeba je, tak se nemůže normálně bavit, protože mu brní mobil s random zprávama, že hm, co tam jako děláš, hm. Aha, takže teď takže nevodepsal. A, a, a vidí tam třeba na něčí jiný story. Ani ne na ty jeho story, na něčí jiný story, že tam je nějaká jiná holka, o který neví. A třeba je to holka, která je s nějakým tam jiným týpkem jo. nebo nějaká Ale, zámovka, Aha, třeba, jak, to, ne? jak to, že Ale... ona tam je a já tam nej... Ha, to není můj problém. To není můj problém, že ona. jako Já jsem tady se svými klukama a to, že oni tady mají nějakou holku, o který jsem nemohl vědět. To nemá se mnou nic společného. Ne, automaticky seš prostě hajzo. Je, je. A to je asi crazy, protože uh, víš co, ty pak třeba tohle to je třeba věc, kterou ty s tou holkou třeba chceš komunikovat a nějaký třeba vysvětlit to ty věci, že jako že takhle prostě ty věci nemůžou fungovat. Víš co. A ty holky pak když se dostanou do toho stavu, že jsou na to co zvyklí, tak pak jakákoliv komunikace, pokus o komunikaci ohledně toho z toho problému, tak se změní v to, že ona začne hrotit takovým způsobem, abys na to nic nemohl říct. Což už je abuse. Pré, ty přijdeš s něčím, že ti něco vadí, a ty pak jako týpek, samozřejmě ty nechceš dělat to drama a tedy, takže ty už pak uděláš takýto, mě to sere ale já to radši nebudu vytahovat, protože vím, kam ona by to prostě hmm. zase by to vedlo někam sem, kdy ona by mi řekla tohleto a já už nemám jako na to, co říct. No. A, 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 jsme zase na nule a ona je na jednu na stranu, a já zase něco musím žehli. Ale, ale teď tohle jde full circle, protože jo, tohle co vím si, že tohle co potlačuješ v sobě. Potlačeš, potlačeš a jednou to bouchne. Nějak random. Jo, a... a... pak dáš pecku svým kamarádovi na <laughs> stage. No, třeba. A nebo, nebo, nebo bouchneš jakoby na tu holku. Jo, a řekneš, ale, a řekneš jí, jo, a řekneš všechno, co tě tíží. A holky, they, usually they're not built to hear all to, v co naraz. všechno nosíš v hlavě naraz. Jo, protože Be, už tím, to ne, to, ne. víš, jak ne. oni přemýšlejí nad tím ještě dvě hodiny, dva dny a tak, jo. takže když jim řekneš to už... no fakt moc, tak je to může zlomit. Jo, úplně. A to je, to, to je, ten problém, kdy jako i z taktického hlediska, podle mě jako holka, by se směl na těch s těma věcma zamyslet, protože ten týpek má, většina týpku má dost velkou trpělivost, ale jakmile se přeleje, ne, musíš, Hele, jestli, jestli mě takhle budeš pušovat, kámo, z toho klifu, tak musíš být ready na ty kluze, yeah. co ti pošlu. Yeah, <laughs> that's man. Just, that's just what it is, protože, kámo, víš. Mm. I get real emotional, hej, můj táta je Rumun. <laughs> like, I, I get, hů, gestikulace při hádce, I'm, I'm the yes, goat sir. v tomhleto. A mimo jiný, důležitý fakt, připomínáme vám náš hero, hero. Jeho, jeho, Hrdina, hrdina. Přesně tak, přijdejte se tam, je tam extra content, jsou tam vlogy navíc. A teďkon máme v plánu začít dělat ten clubhouse, jak už jsme zmiňovali týdny předtím, <laughs> že začneme dělat. Uh, budeme, hero, hero only. Budeme dělat jenom prostě pro hrdiny a budeme to samozřejmě dělat. Budeme vás potom aktualizovat přesně, jak to uděláme. Každopádně... Uh, Naš, naš, naše, naše motivace toho, co to dělat, je taková, že častokrát třeba můžete poslouchat náš podcast a bavíme se třeba, teď jsme se bavili o vylovy a tak podobně a třeba máte, máte, pocit, že byste nějakým způsobem mohli vložit svoji myšlenku, která nás třeba tady nenapadla a nemůžete samozřejmě k nám mít ten přístup, nebo my nemůžeme chtít, vědět, nemůžeme prostě vědět, co vy máte teď prostě v hlavě, a na tom Clubhouse pár z vás prostě bude třeba moc i jako s náma mluvit, dát nám třeba svůj nějaký úhel pohledu, který my jsme vůbec nemohli zmínit. A vyhlásit třeba. No a můžeme můžem tam mít ty konverzace a myslím si, že to, bude, že to může být dost fajn pro všechny. A opět, hero, hero. Opět. Ale jenom pro hodiny a dělali bychom to třeba jednou za dva týdny prostě. Je, na půl hodinky, tam, tak, na hodinku a Uh, o tom vás budeme aktualizovat přesně, jak to uděláme na Hero Hero a to, co je teď v plánu, takže jestli to, vás zajímá, tak si přejděte na náš Hero Hero a tam to, co všechno Měm bude, bude v probíhat. v bude videa, tam to najdete, slevy na merch, everything, hezká komunita, pokeci. Yes, sir. Yes, sir. Hmm. A teď utek bych otec, z těch uh, vážnějších prý, tam, témat. Prý, tam, a teď kon začíná, teď začíná období uh, matury maturit, <coughs> přijímaček a tak podobně. Minulý rok si brečel, <coughs> teď se smějš, vole. A uh, chci se zeptat, víš, co, když jste třeba dělali maturitu, přijímačky, Jaký jste měli pocity? byli jste nervózní, nebo jak jste to viděli? Jaká byla vaše motivace během toho. Mm, no já to presoval. Problém, no, jsem problém, presoval. problém byl, že jaka, já jsem. no s s Moris, Já a Moris, jak v naší skupině, se já a Moris jsme ty nejstarší, že jo? Mm -hmm. takže, takže já jsem byl první na ráně, takže se byl úplně. Like, mm. Uj, jsi jsi skočil do temna. já, jo, já jsem skočil do temna, takže hmm. jsem nevěděl vůbec, neměl jsem žádný nevíc. lidi, který prostě by mi říkali. Jako nějaký, jo, který jsem znal, který by mi říkali, že v pohodě, v pohodě, ale neměl jsem přímo jako by tu guidance. přímo zkušenost, že prostě všichni, se kterými jsem se bavil, tak buď, buď maturovali taky, nebo byli, ne, ne, nebo byli mladší, víš to. Takže, takže úplně, takže jsem to hrotil hmm. Hrotil a ty jsem jsi to, to hrotil šíleně, si pamatlu. Šíleně jsem to hrotil, ale mám, jsem to nedá. právě proto říkám, že... A to že je ono, kámo. Tu teorii, že jsem se, kámo, já jsem se naučil, všechno jsem uměl, kámo. Všechno jsem uměl jedna, ale byla jedna otázka, a, já. Kterou, na kterou teda měla prostě to, to, to měla asi pět a čtyřek a byl jsem a ty jenom. Jsi piknu. Já jsem byl jenom tohle, to si nevytáhnu. <laughs> to je jo. Kámpo. To, je to je crazy. To je crazy. Já jsem já právě když, předtím, než jsem maturoval, tak já byl, byl úplný opak Pafyho. Mm. Já jsem na to sral. Mm. Vrcholově. Yeah. Mě tam mě ve škole říkali, mě zkoušeli z té chatby, Vy jste to nečet. Říkám če, čet, čet. Ale tři, tři roky zpátky, víte, jiný už si vydání? to talolik nepamatuju. Ne, vy jste to nečet, Ne, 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 čet, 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 čet. Če. já, vydání, já, to, já to průběžně. Jo, já jsem zatloukal, zatloukal celou dobu a, a právě předtím, než jsem šel na maturitu, pamatuju si, seděli jsme prostě v kuchyni a kecáme s Pafem. A Pafem mi tam nakreslil graf a jeden graf byl jako udělaný prostě pro lidi, který se naučejí skoro jakoby všechno. A dělal tam prostě jako procento těch lidí, který to dají s tím, s tím, že se naučí skoro všechno. No, koukej, když ty se naučíš skoro všechno a zapomeneš tu jednu věc, tak z nějakého důvodu je pravděpodobno, že si vytáhneš tu jednu píčovinu. Tady, když udělal druhý graf a tam prostě vysvětlil ty lidi, který se naučí absolutní minimum, tak z nějakého důvodu to vždycky dají. Ale největší problém jsou ty lidi přesně uprostřed. Hmm. No, ty, který se naučí půlku, hmm, tak na, máš, máš volené největší procento neúspěchu. Na, si na. Z nějakého důvodu nevím, proč to tak funguje vždycky. To dávají ty, který na to úplně jebou, nebo ty, který se to naučí úplně všechno. Já vím, ale lidi, kam tam jde o to, že lidi říkají, no, ty máš štěstí, já takýhle štěstí nemám. Hmm. Personal luck s tím nemá nic společného. Ne, ne, ne. Vím to ze zkušenosti. Jo, hmm. Já jsem Ikimu, samozřejmě vím, jak na to Ikis Iky samozřejmě, jeho, jeho rada mě, kámo já, I was struggling, byl jsem kámo na pokraji, byl jsem oh my god, stressing, tohleto kámo víš, Menta kámo mentally jsem byl fucked ill no. a byl jsem, tell me something, give me give me something kámo a on byl, mrdej, já, <laughs> já byl, já byl kámo, to je jediný, co bych tomu řekneš a on, se neučte na píču, stejně to dáš a já byl. Jo? Bumble, it's not that hard, já yeah, byl, what you mean, it's not yeah. right? Jo, ja, já jsem byl, hele kámo, stejně ve finále, nebo jde hlavně o ty vztahy s těma učitá, jestli nejsi úplnej mašťák, nebo je máš brutální smůl, jsem, to tak jsem to dáš. To jsem říkal ve čtvrtě, jsem mu říkal, začni podlejzat. Jo, mm -hmm. a pak jsem chodil, nevím, moje podlejzat. učitelka na ekonomiku a byl jsem, Dobrý den, paní profesorko. Dobrý den, dobrý den, Iky, dobrý den. To vám to dneska nějak sluší. Jo, děkuju. Já se dneska necítím, tak říkám, ne, jste jo, nádherná. Máte na... nový vlasy, že jo? jo. Vy jste si všimnul, že jo? Vlasy, jo, jo, jo. Šaty. A mý spolužáci na mě koukali, že, že mě Shame. z tebe blbě. Shame. A já říkám, mám. jsem to dával. úplně jedno. Já jsem dával uvidíme, kdo, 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 uvidíme, kdo bude dělat kámo druhý termín. No, češtinářovi <laughs> jsem dával kafe. Daniel! Tak tam jsem, tam jsem nezabloudil ještě. To je hustý, to, to já, už, bych, to už je moc investice. Já 16 korun. Ne, I'm, jsem I'm broke. Ve čtvrtě jako fam. Hej, já, hey, hey, tak já, já hey, jsem počkej, prodával taháky. OK. What the fuck? <laughs> ne, ne, kámo, jak 16 korun, kompliment ti nic hmm. nestojí. Ne, kámo, hmm? ta, prodávat taháky je dobrý hasel. Ale já jsem si koupil, já jsem si koupil tiskárnu a pak když jsem si něco, jakoby, protože jsem ještě podlejzal, tak jsem by se i šprtal, jakoby dělal jsem ty úkoly a tyhle si hmm. Tak Uh, protože jsem chtěl jít do Anglie a na, ško na tu školu, kam jsem chtěl jít, tak brali na průměr nějaký, hmm. takže jsem potřeboval mít dobrý známky. No, tak jako když jsem se to učil a jako psal jsem si nějaký ty poznámky na počítač, tak jsem, tak jsem si to vytisknul a já jsem sám to vždycky uměl tím, že jsem to dělal. Tak, to mohl tak jsem to přesně natisknul na malý papíry, na A4, vystřihnul a pak jsem to prodával přesně přesně minutu, minutu, před, před minutu před testem. Když před Když je největší tlak, kámo, ty jo, jo, jo. jsi genius. Jo, za kolik kámo. jsi selil? Hele, každý, každý jsem selil asi za 30 korun, 20-30 korun. A pak ještě nejlep, nejvíc jsem to dělal taky na ty předměty, které byly i o třídu dál, protože jsem mohl udělat francízu tam. Hmm. Týpek <tým> byl, vznal, byl záležitý, výsledek, to, místní, místní McDonald's, ty a, vole, stáka. A, je, a nejhorší jedna typka byla úplně mega zoufalá, ne? Able, able, a byla, ty jsi fakt čurák, ty vole. A já říkám, hej, buď to chceš, nebo ne. Jo, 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 hej. Rybka, jo, čurák. Týpek to cíko zašláp ho. Hej, ale někdo nějaká svině mě sničila. Ava, a, pak jsem byl, pak, je, kámo, živnost, pak jsem či... byl disciplinary do no, ředitelky, že, to, že já, že oni, oni jenom vytáhli počkej, ty malé taháky počkej. a že jsem to byl já hey, a já a, byl, že ne. Hej, to je stejný jak s drogovejma dílerama. Já si nemyslím, že uh, drogoví díleři prodávají drogy. A já jsem okay. říkal, what? Listen, listen, My... listen, listen, to mě listen, mě zajímá. Listen, protože kámo, přijde nějaký prostě díler a tedy a přijde za tebou a je, do you want some... Bla, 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 bla. a ty jediný, co stačí říct, stačí říct ne, a on je, víš, v klidu, a já si myslím, že drogy se prodávají prostě sami, ty, ten dealer jenom přijde a jo, Yo, do you want some, a týpek, víš, jako nikdy, nikdy nemůžeš prostě tlačit někoho k tomu, aby si koupil ty drogy, ty stačí stačí jenom říct ne, a týpek bude, Aj, he goes away, yeah. chápeš, ale ty, ty když chceš ty drogy, tak ty drogy se prodají samé. Takže you don't need to you don't you basically don't really need to sell them. No. You just come. They just come from. Drogoví díleři no. neprodávají drogy. No. Takže drogoví díleři prodávají možnost koupit si drogy. In a way. <laughs>

co se týče těch taháků, I denied everything, řekl jsem, že já ne, že to, Myslíte, Asi že sem, to abil, jo, a, a byl jsem jenom, já to umím, vždyť mě nikdo s tahákem nechytil. Ne. To, že oni měli nějaký taháky. Nezahrál jsi rasistickou kartu? Ne, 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 to už je poslední možnost. V té době, ty jsi maturoval 2.14, 2.15? 2.15. No, v té době nevím, jestli by fungovala v Česku rasistická Black karta. No, ha, na ne, ještě jednou, jsem, jednou Jsem, to použil na matekářku, I work. Ale... Mm, Fair enough. Ne, ale prostě... Nebavili jsme se o tom někdy, že matika je racist, vole? Jo, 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 jo. Na Floridě, jo, jo, jo je to tam. No, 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 takže prostě... The night that shit a pak jsem potom přestal se lit, ale byl to dobrý back pro mě, měl jsem z toho, měl jsem z toho třeba skoro lit, Teda, jako by, když byly když když v týdnu testy, tak třeba literát jsem si s toho udělal za To je fresh, měli, to je mega fresh. Te, no, te, ale většinou tak aspoň nějaký pětikil, člověk no, to dělá. chybí, kámo, být no man ve škole, protože vole, kdyby mě vyvolali k tabuli, kámo, na zkoušení, tak bych byl. Protože jsem Ukrajinec, co? <laughs> Stop, no, no, hashtag no. Ukrainian hate vy hajzlové vole. Hele, uh, uh, další otázka, od, uh, od fanoušká zůstávám furt v, v té škole. Zeptal se, je OK dostat blowjob ve škole? Je, je OK dostat blowjob v jakýkoliv to? je, to já bych, já bych blowjob nediskry... No, yeah, yeah. Já bych, ho ne, já na blowjob nediskriminoval, nediskriminoval, na místo a čas. Ne, like, all blowjobs man. Like shit, if it comes, you gotta take it, fam. Jo, ne? Ne? podívej se spíš na to holku, jakoby, jestli je to. Jo, just don't get caught. Jo, přesně. Jo, je to divný výštat na zastávce. A... Ale měl jsem, ale měl jsem ne, ale nesmíš se nehlavně provařit, neflexi s tím. Mm -mm. Měl jsem, měl jsem takhle přesně nějaký páreček nějaký dva, který byli už známí tím, že chodili na je jebat na hajzly u tělocvičny. And everybody knew. A pak se to dozvěděli i ty učitele a byli, a jo. A tam pak, a Jo, jo, jo. Mm. A zavřeli, a zavřeli přesně, zavřeli ty hajzly u tělocvičny, protože tam jebali furt. <laughs> a pak jste tam měli průser a tak. A, oni je tam chytli? Jo, jo chytli je. Ale, ale, při tom prcání. Jo? Daňou. A pak to řešili a i s rodičema, že si wow. a tak. A co je na to špatný? My... Já, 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 nevím, jako z pohledu učitele, jak bych tohle z úplně. Ne, ne, jako řekl bych, že prostě dle školního řádu to, co tady nesmí tako, to Je dělat... to ve školním řádu, že nesmíš jebat. <laughs> <laughs> Myslím si, že školní ne, řád na to není zase tak. Kamo, jako, OK, jsem... je, to, je to asi ne, Nemístný, ale like... <laughs> Jak nemístný, kdyby to dělali na chodbě a get kámo, ale oni jdou na to nejvíc private místo. Well. Nem ne, nejsou kamery, well. protože tam kamery být nemůžou. Ve well. školním řádě nic vojebání není, protože věř mi, hodněkrát jsem ho opisoval. <laughs> <laughs> Been there, done that, I nothing know, about fucking. I know for a fact, že tam yeah. není paragraf, ani odstavec o tom, že a, a jak, zakázáno, mož, možná. Jak ne. bys to hrotil? Já si, myslím, já si myslím, kámo, něco takového tam určitě bude. Nechal bys se pasnout když... aspoň? Kdybys někoho chytil při byl bys by zaspoň. Ne, ne, jo, ne, tak ne. a pak ne, si to já už, já, už sem, já už jsem Perry, tak já už jakmile bych to načápal, tak už bych to zrušil. Úplně ne, ne. Tak, ne Kámo, tak jako podle ty... mě už to zrušíš jenom tím, tím že tam bude Yo, yo, jo, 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 jo. Jo, být psychopat, aby na tebe učitel byl. Hej, co to tam děláte? A ty bys byl. <try> Just fucking, it, man. they make my thing, fam. They hey, they made yeah, yeah, yeah. mi real quick. <tí> I'm a, I'm a bussing up. je týpek, I'm breaking her back, kámo. Vy pecky dostává. Uh, a co? A půjdeš tam a co? Vytrhneš ho, kámo, z ní, nebo? Nemůžeš, je, kámo, nemůžeš fyzicky, kámo, být v kontaktu s někým, kdo má hard dick Ne, out. Ne, počkej. Nemůžeš, jak nebezpečný, to je on ho od tebe opřed, kámo. hey, kámo. To je, to je moje teďkon otázka, I just student. koukej. Student. Hele, hele v, ten, residu, kámo. hele, v ten moment, prostě dej fucking, ty tam přijdeš, jo, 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 a pak fucking dál, what do you do? Já ne, kámo, respect, ne, ne, I ne. give you props, my boy. Ne, ne, upřímně, yeah, jsem what a... do you, ne, ne, nepřijdeš tam a nezačneš ho prostě vyndávat. Ne, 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 otevřu dveře do kořán, jak jsou otevřený, tak to říkám, vy tady máte sexuální styk. <laughs> Hej, a ši, by... lidi. Hovno. Kámo, jo, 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 Ne, já, já, já. tak to, že by, Učekne, by, že? to že by museli přestat, nebo jako by kdyby byl asi takový sávič a lidi by tam úplně naběhli, hej. He. Při... a zná, známe lidi, co milují drama, třeba jako ty, ty bys tam hned byli. jenom. já bych byl, já bych byl, bych co tam přišel s mou, hej, já ještě Vyber. na střední bych tam přišel s mou blbě. Oh, no. Au, <laughs> <laughs> Protože koukej, to je jedna z těch storíček, který by se stal, a jestli tam máš natočený, tak tvý jiný kámoši, který tam je, obor. hovno, to se jo, nestalo. proof. A Já bych nevědět. tam přišel s důkaz ty mi nevěříš hovno. Ale víš co je nejlepší, víš je nejlepší, když říkáš nějakou tuhle tu mind-boggling píčovinu. A oni, a, a oni jsou cap, hele, prove vždycky, it. a ty seš. Vždy, vždycky. vždycky, vždycky najdeš to a pak seš. Watch. He, vždycky byly automaticky. Vtipný je, že vždycky byli na střední taky ty lidi, co automaticky hned všechno natáčejí. You have to. Uh, je nějaký fight, tak vždycky. Jo. Hey, ty to máš nebo víš, víš točený, ty to máš natočený a všichni jdou k tobě a, a ty tak jsi se... jak celebrita ty seš jo jsi, jo jo a to byl ale uh, to uh. byl kámo počátek cloud chasingu jo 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 protože ty jsi nic neudělal kámo jediný co si udělal je že you witnessed it mm, yeah. ale pak tvoje popularita stoupla, protože všichni byli jo kámo jdi za Davem on má a video jak je, se prali jo, před školou a všichni jsou kámo já jsem slyšel yeah. že máš to to bylo jak drogový deal já jsem slyšel že máš to video kámo see you don't need to sell it they just come jako bys to prodával, tak seš skam. Mm, to je no, bylo hustý, co? To byl fucked hajzl. Hej, ti to, padne. Další otázka. Jakou dětskou schopnost nebo vlastnost byste si z dětství ponechali do dospělosti? Učit se jazyky. Curiosity. Hmm. Te malí děti se naučí jazyk hodně rychle. To... Já, je... já taky jsem právě říkal schopnost učit se. To je, když jsi malé, něčeho se dotkneš, Což tak a během chvilky jo, úplně nasákneš to strašně rychle. No, protože ty zkoumáš kámo nejdřív tu, tu, tu fyzickou kámo stránku té věci, takže to vemeš v si to v vohlavu, aby věděl, co to je, víš, a až hmm. potom zkoumáš. Já si myslím, nereále, že nejsem žádný psycholog nebo tak, ale myslím si, že je to ideální tím, že jakoby, když jsi malý dítě, tak v uvozovkách jsi prázdná tabule a cokoliv, co zrovna děláš formuje jakoby tvojí osobnost. Jo, Takže jo, jo. když se zrovna jakoby v raném dětství učíš nějaký jazyk, tak už ten jazyk začne být součástí tvojí persony, osobnosti, proto se tak rychle naučíš vlastně cokoliv. Hmm. Konsolidace, Co? no tak to je to, že protože tvoje paměť nezadržuje tolik informací, proto je tam větší prostor pro to, abys mohl nasávat prostě víc a víc, že? Maybe. A to, to by byl to by byl styl, kámo. Jako... Co? Mít to asi vlastnost do dospělosti, shit would be so easy, kámo, mluvil bych 37 sedmi jazykama, just like that, yeah. kámo, you could get, já si pamatuji, vidíš, co je jeho první, kámo, první věc, na kterou jo? jsem chylil. foreign bitches, jo, for show. a so pre <laughs> si pamatuju, si pamatuju, kámo, just imagine, no, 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 no. just imagine, no. hej, mluvíš španěl, naučíš se za týden španělsky,

Ale jo, to, já si, když jsem byl malý, šel jsem do školky, sotva jsem uměl česky a během dvou, tří měsíců už jsem mluvil fluently, říkám, that's já crazy. Jsem, já jsem se rusky naučil z televize. No, kámo, Mě dneska si všichni. pustí, si tu rečtinu a zkusí naučit se z ne, televize. Ne, lachamala, lachamala, kebab. Ale jaký slavy bych na kebab dostal, <laughs> kámo, kdybych Je? is it? Why, how? I cut my life get bop. racist. <laughs> no, kámo, oh. Is it? Is it? Is crazy. it, racist? Ne, aspoň nezačal dělat rovno drka, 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 drka. Yeah. Víš, ro, aspoň kámo, aspoň, aspoň vyvýšil to nejle, tu, tu dobrou kvalitu. Yeah. On je, je nešejnul kebab. Yeah, je, kámo, everybody kebab. loves kebab. kebab. Včera jsme ho měli. Yeah, nebude, I love kebab. Nebudu, nebudu, nebudu angličtina. Yeah, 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 cheeseburger. Ne, ne, kopacej. Oh my god. Yeah. <laughs> Fish and chips. Harry Potter. Would you like some water? Pour of water. Oh yeah, we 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 sneke. We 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 sneke. Macomb. We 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 sneke, vole. Nebo ero ero. Nebo. Hey, jak by holky měly střílet shot? svůj shot, aby nebyly cringe. Protože měli jsme tu epizodu, kdy jsme říkali, že holky by měly střílet shot, já si myslím, že jsem to, že no, jsme to nevysvětlili. Ne, ne, nevysvětlili jsme pořádně, <laughs> protože pak, pak kábo mi začínali přistát, taký DM se já jsem byl. Fů, mě byl a, a cítil jsem se jak pokrytec, protože mi přišlo blbý, že oni vystřelili, a, a já jsem byl úplně... Za to. Jako to, jak se to udělal, jako já chápu, že asi, vím asi odkaď to máš, but... This shit. Nah. Ne, já vím přesně, odkud Tomáš. I know, I said it. Ale musíš chápat, že... <laughs> yeah, like, no. já to myslím, get the, f the, the full picture. Kámo, uh, protože the třeba, picture. Mně třeba přišlo, jestli můj táta není pekař, protože jsem libová buchtička. No. Nah, já jsem nah. Ne, to bych se cítil znásilněně. I'm sorry. Já taky, kámo, moje DMs byly pregnant. Ne, ne, ne. Ale fakt... <laughs> A fakt, mobil kámo, jsem vzadu Ale, ale až, ne, ale já jsem rád, že díky, taky díky, tomu pod, díky, díky, tomu podcastu jsem zjistil, že holky jsou úplně stejně creepy jako týpty. Jo, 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 jo. jednoznačně. Bro. O se říká, že melou to, to sračky, ale holky, ne, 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 I'm ne, ne, sorry, ne, ne. but your shots... <laughs> You're also awesome creepy. Damn. you'll be, you creeps, kámo. No, ale zase, zase, ne, zase, ne, počkej, teď nevytáhnu tu pokryteckou kartu ještě. Ne, ještě hey, Ne, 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 ale prostě, ne, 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 zpátky zpát, k zpátky, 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 otázce, já si myslím, že tím, tím, že taky nejsou na to zvyklí a většinou nemají taky tu zpětnou vazbu od nás. Hmm jako když dostaneš nějaký creepy, takhle creepy ass shot od holky, tak celou většinou to prostě ignoruješ a děláš, že to neexistuje. No, takže tak prostě je. nemají tu zpětnou vazbu, takže třeba ani nevíš, že je to zase tak creepy. Hmm. A já si říkám, že prostě tím, a, a, já si myslím, že možná je to i naopak, že když šutuješ shot na někoho, just keep it honest, don't try nothing, přehnaně nějaký vtípky, protože ty vole, je to, je to pak cringe, mm. jenom řekni, hey, yeah, you look of vypadáš docela jo. dobře, simple prostě, jo. vypadáš docela dobře, líbíš se mi, WhatsApp, up, víš, to je všechno, a co musím se přiznat, je. že takýhle nějaký zprávy mi taky přišly, jo. a že, že a, a to bylo, to, to byly to... ty, na který jsem odepsal, jo. ať už to bylo jako, no, vždycky to jo. bylo ne, teda, ale, Uh, prostě odepsal jsem na to příjemně. A odepíšeš jako fakt na to slušně. Víš jo, jo, úplně v pohodě. pohodě. Uh, like, I respect it, prostě. I love the hustle, víš co? But yeah. A ne, když prostě Agresiv. na sílu agresivně ještě posíláš videa, prostě...

tou upřímností, netlačit až tolik na to, jenom dát prostě nebo, že. že ten, prostě, no? ten člověk tě je sympatický yeah. a to, to to totálně stačí, ten člověk už jako většinou mu to dojde, že ok, this is what's happening a netlač na to moc, protože pak it gets disgusting. Hmm. Hlavně, když se ještě neznáte, Právně. pak samozřejmě, když už se poznáte, tak můžeš na něco trošku víc zatlačit a v té iniciální fázi víš co, don't, don't push it. Ach, ale zase, uh, co jsem předtím chtěl říct s tím pokrytectvím. víš, přijde ti ta, to, co s těma buchtičkama. No. A ano, to, co je podle mě vždycky cringe, ale ta holka se ti fakt líbí. Shit, what do, baby, pošlu ti sedm laughing emojis jo, jo. A zase, a zase jak jsme říkali, to vždycky si... reaguješ na to, jak ten člověk je ve finále sympatický jo, nebo námo, není. A je ale... do jistý aha, míry aha. skoro jedno, co řekne, pokud to fakt není ja, úplně, aha, ale my že... Ale jsme... v podstatě... Do no, no. Let's, ne, they, don't we, let's they, don't they don't need to. Let's be honest. They don't need to. A je tam, je, tam prostě, je tam prostě vidět, že prostě nejsou třeba na to moc zvyklí, víš to, protože jako taky, když jsi týpek a uh, you've you, bin, you bin shooting shot, tak je technik... It gets automatic. Jo, jo, jo. It, it Stejně, jako shooting, shooting yeah, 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 Nicholas, začneš, release, yeah, kámo, začneš. lepší úhel dopadu balonu. Jo, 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 přesně, yeah, yeah. začneš prostě... Zač, začneš být víc sofistikovaný v tom, jak šuduje, šutuješ, a, ar, a so. taky articulate, kámo. Jo, yeah, yeah, yeah. začneš, začneš, mnohem líp frázovat. Ahoj, uh, You know, I just like you, that's all. Kdybys byla otevřená, tomu, jsme D spolu šli na kafe. No, ve finále víš, jak je takový ten autocorrect? Hm. Můžeš napsat prostě kámo dva, tři řádky a tam se ti ukáže autocorrect, vole, chceš mrdat. Damn, Ty máš dobrý, dobrý autocorrect. Ne, ale to je basically <laughs> Takhle kdyby ten mobil, yeah. mobil reagoval, kdyby Siri byla prostě, asi jste chtěl napsat počukat. <laughs> <laughs> víš, chámeš, hey. protože that's basically what you're saying. A ah. Aby, abychom to uzavřeli. Prostě honesty, netlač na to a prostě, yeah. prostě řekni svůj message, tak jak prostě Věč, nechoď okolo prostě v horký kaše, je to na většinou to nikoho nebaví, víš co. Transparency. Jo, a další otázka je, co by vás přimělo znovu věřit člověku, který už ztratil v minulosti vaší důvěru? co si myslí? a myslíte si, myslíte si, že ta důvěra po tom, co, potom co, ten člověk ztratí vaši důvěru, myslíte si, že znova může nabít ten stejný level důvěry? No. Ale jak říkal, jak říkal Warren Buffett, trvá to prostě, může, může to trvat 10 let, co si, co si, buduješ nějakou reputaci, ale pak to trvá fakt minutu, co si ji zni, úplně zničíš. Vy prostě Will Smith a myslím si, že uh, nějaké nějaký, věci nějaký věci jsou takové, že se z toho úplně nemůžeš vrátit. Že maximálně, že OK, když si zničíš nějakou tu důvěru u někoho, mm. tak OK, zničíš tu důvěru a pak jakoby postupně jakoby děláš nějaký kroky k tomu, abys tu ráno zahojil, ale furt tam zůstane jizba. Mm furt tam zůstane jizva a nebude toto, nikdy se nedostane. Jakmile ztratíš důvěru, tak máš, jak bych řekl, že máš nějakou maximální kapacitu, kapacitu. ztratíš důvěru, ta kapacita té důvěry je zase na nule, ale už nemůžeš šít zpátky na, te, na tu stovku, ale třeba na 80, na 50, podle člověka a nějaký lidi jsou tak unforgiving, nebo nějaký věci jsou tak unforgivable, že prostě hmm že už nikdy, nikdy jakoby třeba budeš by v pohodě s tím člověkem, že ho nebudeš ani hejtovat, ale už jinak, ne, ale na, ne, we, not, we not ne, ne nikdy nebudeš s tím člověkem prostě cool. Hmm. Ne, boža, a já, já třeba kámo, chápeš, já jako věřím v, jako v forgiveness a tohle to jako it's cool. I can forgive, víš, ale prostě hmm. už, už nemůžeme být hmm. protože jo, já a... mám v hlavě to, že prostě it can happen. Jo. Ono se to může stát, chápeš, může se. A, hmm. ať, ať to můžeš mít podložený, ty mi můžeš říct: hele zba, píčovina, víš, co stalo se to a já jsem. A get A get it. Já vidím, že jako tě to trápí. Víš, když. Já, já jsem I'm ready to forgive hmm. v moment, kdy vidím, že ten člověk reálně fakt lituje toho, co udělal a prostě jako by třeba je tam nějaká remorse hmm. a tohleto. to. OK, ale už já už tě nemůžu pustit takhle blízko. Hmm. Hmm. A s tou kapacitou si souhlasím, že je to taky, hmm. že jsou samozřejmě lidi v tvém životě, kterým spíš jako to co odpustíš než nějaký jiný, víš co, ty mm. s někým seš si prostě mega close a takže mu to odpustíš a máš pravdu, že pak už si on nepustíš až zpátky, už ho neposadíš k tomu stejnému místu u toho stolu. Už bude jako trošku dál od tebe, protože už tam bude taková ta bariéra toho, hele, budou třeba, samozřejmě víš co, když nějakým způsobem zase spolu začneme fungovat, ty prokážeš to, že ti nějakým způsobem můžu věřit, tak OK. Hmm. Můžeš se vrátit k tomu stolu a už nebudeš u toho hlavního stolu, už budeš prostě pro... Už ne. budeš ten další stůl v řadě, víš no, co? Budeš se tě v tureckém sedu na zemi, kámo. No, víš, něco takového, ale myslím si, že jakmile hodně silně porušíš důvěru nějakého člověka, tak už se nikdy nemůžeš vrátit úplně na ten stejný level. Of Nemyslím si, že tomu člověku už pak nemůžeš nikdy věřit, protože myslím si, že jako ve finále učíme se prostě z chyb a tedy mm. i tví nejbližší lidi. Ti prostě ublíží nějakým způsobem. To je prostě, to se stane 100%. Tvůj hodně blízký člověk, stane se to ublížit nějakým způsobem. A that's what it is. A it's all love, it's always love, víš co? A pak záleží prostě, jakým způsobem to bylo. Mm. To je, jsou nějaké věci, které se dají odpustit a znova nabít. A jsou nějaké věci, kdy prostě záleží na těch okolních faktorech, které zapříčinili to, že ti ten člověk ublížil, jakoby, yeah. proč se to stalo. To se dá vyřešit. Ale už to nikdy nebude to samý, no. Hmm. Protože jakoby to. A By the way, mimo teďko, uh, viděl jsem teďko jedno taký zajímavý video, bo nějaký týpek to dělal, hmm. a bavil se prostě o novém prostě vztahu, když vchází do nového vztahu, takže dělá takovou věc, kterou jsem nikdy od nikoho neslyšel a chtěl jsem vědět třeba váš názor, jestli to třeba děláte, nebo prostě mě to nikdy jenom nenapadlo. A on dělá to, že než začne jako chodit s holkou, tak s ní má prostě konverzaci a normálně to si než, než spolu začnou jako chodit, tak rovnou prostě stanoví jistý prostě limity. Hmm. Co jako, přes co pro něj nejde vlak. Že, uh, například, jo, pak tam že Například pro něj to je, že uh, nemá moc rád prostě jakože uh, obnažující se fotky na Instagramu a uh, prostě nemá moc rád, když třeba ta typka jako jde ven a pak se neozve, když nedorazí domů a taky prostě taky věci, no. že říkal, že uh, jak ty pak prostě můžeš čekat, když se to stane v tom vztahu, jak, jak ty to vlastně můžeš vyčítat, když si nikdy neřek. Že že tohle to prostě pro tebe je deal breaker, no. Tak jaký pak za to můžeš jako extra trestat. No. Jako samozřejmě, že jsou nějaké věci, které jsou víceméně jasné. No. No. A jsou nějaké věci, které musíš a... předem stanovit. A já jsem na tím řekl, že říkám tyhle, to, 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 to není vůbec podle mě. To není vůbec špatná to myšlenka. Špatný. A pa, on řekl, že uh, v momentě, kdy prostě ta holka je proti těm jeho zásadám, tak aspoň víš co, it's, víš to, že it's not a big deal ale rovnou prostě ví, OK, this is, this is not good. Robnou, rovnou, to ví, protože ta holka prostě je proti, proti, věcem, který on prostě ví, že není schopný uníst. A, a, v pohodě a oba dva prostě ušetří se nějakého prostě času, nějakého dramatu a každý jde prostě svojí cestou. Nebo se nějak shodnou a řekne, co prostě pro ní uh, nefunguje v tom vztahu. A ty, jestli naopak taky na to přistoupíš, aj, Známe prostě naše limity teďko, nějaký prostě, co jako si můžeš dovolit vůči tomu vztahu a co nemůžeš a s tím funguješ a pak prostě víš, kdy jsi něco posral. Jo, on to není špatný koncept, ale ono jde o to, že ty toho člověka postupně budeš poznávat víc a víc a on začne dělat ty věci, které tě naserou který jsi jako nevzpomněl na začátku toho, co si. Chápeš, že oni se budou objevovat nové a nové věci, které ti budou Takže jako by ty k tomu seznamu, který už si na začátku předložil, že prostě tohle tě se a tohle nechceš, aby dělala, hmm. budeš postupně stejně dál a dál přidávat věci. Že? Hmm. To, budou, budu, to, protože to ten člověk je kurši, se ti začne já. vybarvovat v barvách, který samozřejmě ti na začátku neukáže a ona ti řekne, jo, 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 jo. tam jako záleží, jak moc ta, holka chce být tu přímná a řekne ti, jo, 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 tohle to chápu, tohle to jako já hmm. nedělám, tohle, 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 tohle hmm. a pak najednou basím v Ne, Mě jenom prostě to, tohle myšlenku jsem slyšel a říkal jsem si, samozřejmě je to je to zase hodně taký černobílý, hmm. nemyslím si, že přesně takhle to bude fungovat, ale i, myslím si, že to není špatná myšlenka tohle z tu konverzaci jako mít. víš co? Jo, jo, Jakoby... Já jsem to nikdy neudělal a myslím, myslím si, si, že v nějakých že... věcech by to mohlo myslím i Myslím si, že většina... Vě, většina přesně jakoby, taky si myslím, že to je asi nějaký dobrý nápad, jako mi mít aspoň tyhle ty, ty velké věci jakoby pokrytý a že máš pravdu, že jak, by, jak jsi říkal, že si říkal, že si, to, nikdy neudělá, že já si myslím, že většina lidí tohle nikdy neudělá hmm. a hlavní problém, hlavně a pak, a taky ve, vsta, ve, vztazích je to, že um, jak ta holka, uh, tak ty, do toho jdete s, s přesvědčením, že nějaký věci jsou jasné, jasný. je přitom, to je přitom, přitom, je taky problém, při to, co koho sere, je relativní, víš co? Hmm. Aně, a, a ty, a ty, ty třeba můžeš brát nějaké věci jako normálně, jakože no big deal který prostě tu druhou osobu sedou, že a no. No, jo, jo, a vice versa. A nemůžeš prostě si říct, že prostě, že je to jasný. A pak jsi přesně nasraný na toho člověka, když prostě tak. něco Vůj. udělá, protože v tvý hlavě si říkáš, že je Ty to jasný, je jasný, že by to neměla dělat. Nebo jo, neměl jak, dělat. Jak, jak říkali, samozřejmě že jsou nějaké věci, které jsou jako musí být jasný, jako nemaz, my jsou, my jsou, nemazli se s cizíma čurákama. No jasný, to, no, co, chápej, mega věcí, je, to, mega obvěz věci se myslel, že jako, vycházejí no. nejspíš z toho vztahu. No, nevím, s tím jako Džada, kdyby to byla, tak ta by byla úplně braší, Co, tak co je no a co, že jsem ty vole vyhulila kámoše našel si. Hej, seda. hej, nedělej si z ní prdel kámo, na má peci. Yeah, I can do those jokes. No kámo, ale, chápeš, vypadávají vlasy. Jo, kámo. Mych, já jsem slyšel nejvíc, kámo píčovinu, byli. Myslíte si, že je to alopecie, nebo jsou to ty R&B singers, co jí rabujou hlavu kámo, když jí dávají pecky? <laughs> a pak kámo, a pak říkali, <laughs> a pak říkali, že by si to, jako, to je jako ta vyšlapaná cestička. <laughs> ale to je, když to je alopecie, jaký tak ti spadne lízátko na koberec, vole, a ty to pak vemeš a tam zůstane ten vytrhlej kousíček, <laughs> Jak se to nalepí na to lízátko, tak to je alopecie. <laughs> <laughs> a pak... <laughs> Čurák. <laughs> Hele, se dál, se dál. opět připomínáme náš Hero Hero. Přejte se tam extra jeho, content, to. Hero Hero. Ve finále. Jero. Jestli nemůžete, tak vás řekněte aspoň kamarádce. Jo, to tam bylo. Yes, ten, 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 ten Instagramový pól, co jsme měli na story, že proč ještě nejseš, a to měl být takový ten jako vtipkavý, víš, takový hmm. to, jo, yo, why you missing out, víš, jako přicházíš vodost, jako na našem Hero Hero kámo, there's some spicy content. A ty lidi tam prostě straight up všichni psali. Nejsou lové bráši. Ej, těžka, hey, I, těžká, respect, I respect těžká těžká the honesty. I respect the honesty. Já, já Jsem student. Já jsem sám měl depresi, kámo. Ale chápu, já jsem <hteln> měl. <Myslím> chápu. Já I feel sorry, ale... V pohodě, Teď nemusíte... Vás, vás Tože to, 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 že, platíte, tak je bonus. Nemusíte to vůbec dělat. Jo. Jsme rádi. stačí, stačí, stačí když, když to like ne. Ten support, úplně v pohodě. Takže no pressure, byl to, to jenom choke. joke. Úplně v klidu. Jo, to nebylo jakože... Ty, ty jako ještě neplatíš hero hero, jo? Uh, uh, a, uh, máme dneska zase uh, všeobecné znalosti. Let's go. Začneme lehce, jo? Tentokrát od lidí, ale. Tentokrát od lidí. Yes. A první Vy otázka, z toho... začneme z, z lehka, jo? jo? Jo. Můžu? Jo, go. Kolik nohou má pavouk? Osm. That was easy. hlavní město Argentíny? Buenos Aires. Guess so, yeah. oh my god, oh. that. <laughs> <laughs> vy jste ah. ah. <laughs> Hej, já jsem Loki, si taky nebyl úplně jistý, ale vy jste udělali. Hmm, hmm. <laughs> Do we trust him? A pak? Hmm. Eh. Jaký je nejpoužívanější nejpoužívanější světový jazyk? Já si půjdu, že to bude Španělština? Mandarinština. Mandarinština? Angličtina je moc obvious. Hmm. Španělština? Já si myslím, že to bude španělština. Ruština? Němčina? Vůbec, Moha vůbec. Být. to nemůže být co to je? je? mrtvý jazyk. Ok, já, já, jsem řekl španělština. A ty už tam má, ty máš už, to už? už to mám, už? to mám. Man, Mandarínština. A, a řekneš ty odpověď až na konci zase? Řek, to, ne, ne, řeknu je, to teď. Řeknu odpověď. to teď tak co to je? Pafy měl pravdu mandarinština. Mluví, Cože, mluví tím, co, co a skoro jeden bilion lidí. Pičo, jo, a druhá tam. byla španělština. 500 milionů skoro. Řek bilion? Damn, bro. A jo, jedno, nevím, pochopu, to, to jedno. Bylo, to úplně jedno. <laughs> Hele, vyjmenuj sedm divů světa. <laughs> ne, asi. Vyjmenuj sedm divů světa. A do píči. Eiffelovka, Sphinx, no, no pyramidy. Pyramidy určitě. Ty majský ty není, není něco v moři, vole? Jaká... Ty majský to píčoviny. To je ta vole, to není se tady ne? světa. Kam vůbec se... Ten, <laughs> ten, ten, majský chrám, tamto. Machu Picchu? Jo, jo, to bych dal. Čemu se neříká Machu Picchu, ne, no to jmenuje jinak. A nemůže to být, nemůže... Ha, ha, Hajo Picchu, kámo, Sto něco takovýho. Stonehenge. Ok, a nemůže tam být i ta čínská zeď? ta je píčka. Jo, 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 to asi ne, ne. No, to ne, ne, to ne píči. Počkej, tak řekli jsme pyramidy, řekli okay. jsme Sfingu. Sfingu. řekli jsme Stonehenge, řekli jsme čínskou zeď. Machu Picchu, nebo Haiyu Picchu. No, to je to. Chto. <laughs> divů, své to je to. Sedm divů to píči. No, mě nevím, ale. Co ještě, počkej. Nevím, co, by se ještě divil ty vole divy svět. O čemu bych se divil? Nebo je, něco, třeba v Austrálii, nebo tak něco? Ta v Austrálii. Ta opera, ale... ta asi píčová. To asi nebude ta opera v Sydney, ne? Já no, ne, se koukám na, na, Kunu, jestli mi dá nějaký hint, ale no, nic, ku... nejkoliv, A Tak můžou to být nějaký buildings, ne? To nemusí být jakoby nějaký natural... Ty pyramidy taky byly built. No. By aliens, apparently. Je vtipný, kámo, že normálně v Kde to je? V Mexiku, kámo? V Mexiku jsou pyramidy. A nikdo, nepochybuje o tom, kdo je podstavil. No. Nobody's questioning that. It was Mexicans. jo, kámo, oni jsou pracovití. Jo, tak podle mě je postavili v Egyptě. Si je najali, kámo. Import, kámo, Mexicans a pak byl that shit. Oj, kabron. Hele, dostali work visas. No, originál. Jo, tak kámo, Jo, ty už jo, to už to mám, no. Tak co to je? Go. Dali jsme je dobře, těch pět, co jsme měli? Velká čínská zeď. Aha. Uh, Maču piču. Maju piču. Maš tu Picchu. Yes, yes, yes. <laughs> Koloseum. Ty vole, Do to, píčino, se, jo. to jsme mohli mm. vědět, hej. Mm. ica. To, ty vole, to bych nikdy netypno. Čečenská pizza. Petra. Co je Petra, vole? Jordánsko. Co je Petra? Hora. Ne, to není hora, je to sopka? Já nevím, vole. Já nevím, co to je. To je sopka to podle mě. Já znám Petru jenom jednu. Komu <laughs> je? <on, bro. laughs> Socha Krista Spasitele v Brazílii. Jo, jo mre to. A Táč Mahal. Ty píčo. Ty vole, tak S Pyramidy to, jsme, ne. Byli... Úplně mimo. Já si myslím. Jak pyramidy ne? A jo, ten pyramidy, pyramidy, pyramidy taky ne. A ten, ston, mre. A ten Stonehenge. Stone Že jo, že jo. Stonehenge, kámo, my... to už je takový lower level, ale. Pyramidy musí jo, být. Jo, tady jsou... Já jsem našel nějaký divy, tady vidím obrázky pyramid a... More musí být pyramidy. Sedm divů a to, a to už se pak rozděluje nějak víc. Černá pyramida... Kámo, pyramidy v musí být. Kam? A co je Petra? To takovej ten chrám ve Bizar. Jo, už vím, jo jo, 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 vím, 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 vím. Nevím. Tak, tak či tak ve finále jsme to prostě dali na píču. Um, <laughs> dali jsme to Aha. na makču píkču. Úplně, úplně. No, jdem dál, kámo, hmm. tohle mě trochu nasrlo. Hmm. <laughs> Kolik má Amerika státu? Za mě je to 52, Pade. 51, 52. Jsem zvědavej, ty vole. Kolik má Jsem to říkal celou dobu, mene. Washington 21. Bitch. Ne, to je, ale Washington to se nepočítá, Ne, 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 kámo. jak říct, To je jako říct, jako říc, kámo, Itálie a, kámo, Vatikán, kámo. Vatikán je samostatný stát, ale morda. Kámo. Je jako, patří, jako, pade. Ne, jako, more, je to samostatný je tam, je stát. Je tam 50 států. Je tam 50 věc pro 50 států. 51, kámo. A jde udělat pár ještě to dodáme pak ještě v extra kontentu na Hero, Hero Hero, ale lidi nám posílali i um, nejtoxičtější fráze, co jim řekl jejich partner či partnerka v minulosti. Je, OK. Co oni jako zasle, co jim bylo řečeno? Jo? Co jim bylo prostě řečeno a přišlo jim to jako nejvíc toxický. OK, let's go. Řek, začnu asi... Hmm. Tam se k ní píčovinu hned na začátek to, od slečného, to, že mám jiný holčičky, neznamená, že tě nemiluju. City boys oh. city boys, come on, já, bych chtěl hroznou otázku na tu holku. Byla jsi s tím dál? I have so many questions. Prostě... No, já, já jsem já jen, jednou Pučke. jsem řekl něco podobného. Ne, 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 já jsem šel, já jsem šel prostě jen tak. Jen tak do klubu a jenom, nevím, to jsem měl takový toxičtější období a, řík, a říkal jsem, a ona opět, co jsi tam byl, co jsi tam dělal, co jsi tam šel dělat a říkám, že jsem tam byl jenom nabalovat nějaký hous, ale neměl jsem, a byl jsem jenom, ale nic jsem s nima neměl. Já jenom, já jenom prostě, ten já ten jsem, sport. jo jo, já říkám, já jsem, já jsem si jenom trochu naháněl ego a pak se mi vždycky poslal pryč. Jo, kámo. Já si chci jenom udržet ve formě. Jo, <laughs> a kámo, strašně dlouhou dobu jsem vůbec nechápal, co s tím má za problém, kámo, že, yeah. že jsem s ním ani nic neměl a byl úplně, vláště, když jsem nic nedělal. Ne, yeah. tak. <laughs> tak si myslím, že jsi ve vstal jenom, baby, když jsem tě nepodvedl, když jsem je jenom nabaloval. Jo, what's up, like, Jice, chill já out. jsem na ně nešahal, nemrdal jsem je nic. Yeah. No? yeah. Oh. yeah. Jsem jenom yeah. říkal, se mnou nechtějí jít domů a pak jsem zmizel. A no. I, I didn't do shit. Yeah. No, free my boy Puffy. hey, nah, yo. <laughs> hey, další, další, další fráze uh, od kluka tentokrát. Nice. Kež bych se tehdy vyspal s tvojím kámošem. Shit, <laughs> <laughs> tak to je pár. Ne, s tou A nemůžeš být. Ne, a, -a, jít, a jít někam filet, aby tam byl i ten kámoš, ne? Ne, když k- mu na fakem. Je. Vždyť ti legit řekla, že ho chce mrdat. Jo, jo, darinku. Cool. Da- ah, hej, mě by zajímalo, proč mu to asi? Pro- jako v jakém proč, mnóstvistu? mu, proč mu to asi to vůbec řekla? Jako, nebo jaký byl cíl toho? Kež bych se předtím vyspal s tvým kámošem. Emotional damage. Těžký emotional damage. Ty píčo. Ty, ty, ty vole. Nah, you got dropper. To je... Instantně, instantně musí pryč, kámo. musíš to zrušit. On je extrém. <laughs> Hele, uh, zajímavý. Co tam máš dal? Uh, od, od další. Začni se chovat normálně. Kdybych tě nemiloval, tak už s tebou nejsem. A upřímně, je něco, upřímně, řekl už. Upř já, j, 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 upřímně, a když čili, jsem to, to přečet. Jsem... mě mně tohle to nepřijde. <laughs> jako, pardon slečně, která to slyší, a upřímně, to je podle mě dost respectable statement vůči tomu, že ses asi nechovala úplně ideálně vůči tomu vztahu. Ty ti řekl, no. řek, že tě miluje? Jako, že týpek ti řek, jako buď ne, se chovej, nebo Tohle, co like, znamená, tohle Ty řek, hej, že tě miluje a tohle zatím tohle, to, co děláš? tohle to, to říká týpek, který má, který má holku, která furt uh, hledá hmm. nějakou nevěru nebo něco špatně v něm, co dělá. Tak proto prostě, má, tak proto prostě řekl, že hej, že tě miluju, že kdybych tě s sebou nechtěl být, tak bych šel, byl už dávno píči prostě hmm. Jako, jako že ona Proč? Je, jako, to, že ona pořád hledá něco, za co ho hrotit a tak. Hmm. Ta holka se nudí jo, jo, jo. To, mě to co přijde jako úplně v pohodě statement, jako hele, jako kdybych tě, kdybych tě nemiloval, tak už s tebou dávno nejsem, buď that's fair. Což jde technicky dávno like, it makes no, sense. Jsi to, to, s někým, koho nemiluješ. jo, jako. Když řekl, to... řek, tě miluje a toleruje tě, ale hranice bráší. Jo, jako začni se chovat, víš co. Jo. Inak Jinak, jinak, jinak je to v trepu. Jo, aby pak Tady, to je, to je taky jako, to je podle mě taky final, respectable warning, prostě jako hej. Ale, ale potom už je it right. jen toxic a zase nechceš, aby ten týpek překypil a pak dal pecku svýmu kámošovi na stage. Mm. <laughs> Sorry, ale ta alopec je co mám na hlavě, kámo, uh, teďka to. Uh, tady od našeho jednoho blízkého kamaráda. OK. Jsem chtěla počkat, až budu mít narozeniny a až pak se s tebou rozejít. Uh damn, damn. A všichni víme proč. A... <laughs> ne, I need them gifts. Yeah, they've she carry. collect, the gifts a pull. Real uh, quick. Uh, damn. Uh, ale that, that's some shit I would do, though. Yeah, I mean, no, yeah. Jo, dává to smysl. <laughs> hej, z její strany to dává smysl. Jo, jako. Jako <laughs> je to a skurvený, a hej, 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 je hej jestli zistit. je to jste... náš boj, jo. fuck her. Jo, a ale kdyby, představ si, pal. a představ si, když to někdo udělá, to je like, motherfucker. že, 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 je to, je to schorvelí, ale jaký představ si, že kámo se, víš, že se s někým rozejdeš, víš, že, ale, ale za den máš narozeniny. Yeah. Hej, víš, co já budu asi dělat, kámo, až yeah. budu mít holku? Když <laughs> bude mít narozky, tak já budu říkat takový to, no, darek je na cestě, shipping, problémy a tohle Víš, korona, ta válka a tohle. Teda jestli v tu dobu snad už nebude válka, ale you get me. Já budu říkat, hej, shipping, řekli dva týdny a nějak to trvá, sorry. A yo, hm. if she drops me, there was never no gift. bro. it. Hm. Hele, dáme ještě, kolik ještě dáme? Jako, třeba dvě. Hele, to je krásný, tématický k našemu merči teď. Okay. Pokoupi vašeho merče. Mu řekla přítelkyně. Asi budu přidávat Bůry Pix, aby si měl co lajkovat. Říkám. Uh. Ja, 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 Sorry, bráši. <laughs> to se se Týpek chtěl podpořit, že se volí líbí a teďko jeho holka bude dávat nudesky. No on, on, on jí dal náboje, kámo. Lidži nepýtali, prostě. Say less, už no. to mám ready tady. No. Ale, jaká, ale jaká vztahovačnost, že? Aha. Ale kámo she's smart. Yeah. She's smart. Oh, tak ty chceš like a booty pic, huh? Mm. Simple, so you're a simple, simple, man. man. Huh. Huh. That's it. That's it. Oh, oh, so, simple, it huh? so you see like, booty, so huh? So it's like that. You press like, no, huh? Do, když tam nemám like. Tap then. Huh? Hmm? Když bude to posílat Simple Man Army. Bylo to taky lajkovat. Uh. <laughs> damn. Ne, <that's my> <laughs> to je kód, ale... She, it is hey. what it is, bro. Hey, no, no, no. Damn, jako... <laughs> Uh, hele, poslední. Od holky. Týpek ji a nechceš si ještě užít léto? A pak se rozejdem? Ne, tak to je fakt skurvený. <laughs> Ty <laughs> víš, hey, nějaký lidi nemají vůbec žádný limit. Prostě do a jsou, hele, jako léto ještě můžem pofelit a pak trap. Kámo, já, já si myslel, že jsem skurvený hey, individuál. Hey, já tohle jsem si taky hej. myslel, že jsem toxic, ale... Tohle mi dalo. Ne, ne, jsem, ne, ne. já jsem velmi hodný kluk. Upřímně. Like, we cool. Ty píčo, fuck. I'm jo? restrained, very. Jo? Představ si, tohle, epelíš, ta, chodíš extra. s čají, to a pak ti řekne, že hele, po létě prostě Jo, hej, dávám, dávám, ti, dávám ti jenom quick notice, no, víš, za dva měsíce a mám... aspoň seš ve výpovědní lhutě. <laughs> Ty, jo, jo, hej, zatím ještě můžeš využívat benefity, které ti provide. No, a uh, jakmile zazvoní září, papa, no. you gone. Piping bitches. No, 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 I'm leaving. It's season. Můžeš zůstat na rostru, ale... a jakoby zase mě překvapuje, že ale zase... Zase dobrý, jakože aspoň jí dal to léto, protože většinou lidi jsou radši single v létě. léto je takový, jo. jakoby... Yeah, yeah. yeah, you got all them jo, trips jo. a tohle to. Teďka, teďka se to děje, hot, girl, hot boy summers. No, getting ready. A všichni mi vztahu, mě Go. jo, jo. Teďka baví pozorovat kámo. Jo, jo, všichni projecejte, víš jaro, tohle to, všechno you know what it is. Já jsem začal dělat kliky a tak. good, Týpek začal dělat kliky, těch. Ne, ale kam... <laughs> je, I'm getting ready. Uh, ale, ale baví mě koukat teďka těm holčinám, co vím, že byly zadaný a tohle to třeba začne spolu chodit v zimě a tohle to víš, byla cuffing season. Hm. Teď před létem, jak mizej ty iniciály z těch, z těch, bios uh, na tom Instagramu uh, a já jsem jenom. Ha. Uh, she uh, uh, je okay, okay, right? back. That's fuck, how you move it, ha. Fuck boys monitor, jo. Yo, I'm yeah. looking for all kind of signs of unhappiness. Why, why, why? <laughs> I slide <laughs> in. Hej. Hej. Hey. I'm I'm all up in the DMs. Ciao. Sneak, sneaky jabs, so you still with your man? No, nah. Ne, ne, a ne? Odpovídám. Hey, a na hey. se hej he, he, Občas občas řekneš třeba, bavíš se s nějakou čajkou ča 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 takhle v DMs a seš jenom.

a ještě pořád mě followovala a followovala, víš co. A jednou jsem byl úplně, hey you better stop, jeď jsem na její profil a liknul jsem všechny její fotky, co měla s tím frajerem. Z <laughs> něho ne, hey, screen ne, Nebyla pěkná, co? Ne. Yeah. <laughs> yeah The law of nature. A je tak no, we don't do that. Mm. Jakoby tak. Mě, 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 mě by to asi, mě to docela vadí, tak, tak, takhle, když je to někde venku a já neznám toho jejího frajera, na nějaký feeling, bla, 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 feeling ourselves za něco se stává, whatever, tak to není můj problém, ale takhle, když blatantly, blatantly to vidím, mm -hmm. A já si prostě řeknu, you are fucking, kámo, unloyal, disgraceful, kámo, mm. disgraceful, Disgrace. čau, ne, ne, ne. Jseš přesně ten problém. Jo, jo, tak prostě, tak, tak, I mě hate to, bitches, like. jo, tak, mě to tak, prostě tak, to tak, tak, sebe. No já jsem udělal i screen record, myslím, že hm, jsem to poslal. No. Já poslal, jsem to, no, jsem opět, yes, jsem, jsem ty lajky, little, little, little. a jo, čik, takšený, a jsem a začal jsem lajkovat ty fotky s tím frajerem. jo, stopro Takže tady budeme ukončit 41. epizodu. Tady budeme ukončit? Tady budeme ukončovat, píči. tady budeme ukončovat. Přísám, bohuže že řek, tady budeme ukončit. Na sílu. Jo. Každopádně, tady budeme ukončovat YouTube v části té <laughs> yes. epizody okay. a budeme se přesouvat na Hero Hero, kde budeme řešit uh, otázku holka, co ti říká, že byste to měli nechat plynout a dát tomu čas, co si o tom myslíme, jak bychom to řešili. A otázka od fanouška, co mám dělat, když se nemohu smířit s, rozcho s rozchodem s ex a odrazuje mě to od nových vztahů a nových nějakých propojení a plus přečteme ty nejtoxičtější fráze, které jste nám tam zaslali. Takže jestli vás to, zajímá, tak se připojte na náš Hero Hero, kde všechno to, co to bude a zazní. A jinak díky, že jste se připojili Bye. a peace out. Bye.